Dobrý. Ale v pohodě, klid. Zdraví kicom, žiaden kickom ani sitcom, streamujeme tému krypto. Na majku je Firo, a.k.a. BTC King Bro. Hlavná téma Bitcoin, pre ne znalcov veľký prínos. Naši fans si zrolia indoor, pijú pivko. Nasávame info z Lambo, zatiaľ parknem pri dom. Povíhať, že mať nikto, Elon Musk tweetuje mimo. Verte dipy, ináč budú zožraté veľ rybou. Všetci plačú, keď je Bitcoin drahý, keď sú zlavy, plačú tiež. Zapni radšej Coin Espresso a užívaj si krásny deň. Aj keď občas sa prší, prebrodíme sa. V krvi nepodliehaj panike, krypto trh sa rád vlní. Ideme jazdu ako roller coast. Mám tu poctu žiť túto dobu, repovať túto slohu. Chceme len stekovať sa tu, všetky mne pôjdeme do hrobu. V obehu len 21 mega coinov, nečakaj bonus. Práve naopak, zo pár mega je už navždy fuč. No coinery plačú, vraj to celé kryje vzduch. Nevadí, že vo Fede a ECB si idú brr. Medzi časom BTC si ide hore hrr. Satoshi, ako si zmenil chod, sloboda na dosah, verím v to. Nech to bol hoci, kto je hero, zločinec pre debilov. Bacha, typci v sakách, riešia ako nás nasrať. A zatiaľ anonymizácia zrastá, mada paka. Otvor LN kanál, nakupujú kicom a vešope. Knihy z Vegy, šalka, kava sa nevypije sama. Nie, neotálaj, to čo minieš, dokúpiš hneď späť. Pozdravujem Vexlakov a prevádzkarov ATM-iek. Nie je nás veľa, ale o to viac sme ceny. Early adopter, zak súčasť viery, nasrad na ceny. Sme tu pre iné vety, o sveta adopcia neprepich. Kto ide cestou zbohatnutia, môže rovno odísť preč. Bitch. Tak si trader, ok man, nebo gambler. Zniž tu paku, likvidácia zaklopená dvere. Burza na poplatkoch, konto zožere jak Pac-Man. Pome DCA a na dôchodku štrngame si sekt, yes. Zdarec přátelé, já vás zdravím na pravidelném streamu Bitcoinového kanálu. Opět se tu po týdnu potkáváme v náš pravidelný čas. No, i když trošku později, úterý 20.00. Přátelé, prosím vás, napište mi, že všechno funguje, protože tady ten stream je fakt zakletej. Vysvětlím, já jsem tentokrát dal na všechno pozor, aby všechno fungovalo. Updateoval jsem si ještě OBSko, protože mi to nabídlo teďka update, říkám, tak paráda, tak budu mít všechno aktuální. Nachystal jsem si dokonce záložní mobilní připojení, takže kdyby se opět útočilo na mého ISP, tak mám připravenou záložní variantu. A doufám, že všechno funguje, všechno píšete, že to funguje, to jsem moc rád. No a v okamžiku, kdy jsem měl všechno nachystané a říkám Lubošovi, prostě je to dobrý, prostě mám záložní připojení, tentokrát se už nemůže nic pokazit, prostě i když nás odpojí, tak mám druhý internet, takže v pohodě. Zapnul jsem to a OBSko mi napsalo, že mám starý ovladače grafické karty. Takže v těch 58, kdy to vždycky pouštím, tak prostě jako temnota. Takže teď jsem stahoval novej update na grafiku, protože s tou novou verzí to evidentně nefunguje. Teď jsem to stáhl, 700 mega, prostě teď jsem to instaloval. Nakonec to navíc ještě proházelo pořadí monitorů, takže se mi to tady správně nesparovalo s tím OBSkem. Odpojilo mi to zvukovku, nechápu proč. Takže nakonec stejně musel přijít restart, ale nakonec to všechno dobře dopadlo, sice to teda chvilku trvalo. Já se vám omlouvám, je to skutečně jako, musím vypadat jako úplný idiot, já vím, ale já jsem zvyklej a naštěstí jsem podobný průsery viděl i na jiných kanálech, takže vím, že je to vcelku normální. Díky za to, že si o mě nemyslíte, že jsem úplný idiot, a i když si to myslíte, tak to je v pohodě. Já jsem hlavně rád, že jste tady zůstali, že budete sledovat dnešní stream na téma spoření Bitcoinu, protože my tady dneska máme autora projektu Štosuj.cz, Luboše Kovaříka. Luboši, já tě zdravím a díky, že jsi přijal moje pozvání. Díky za tvůj čas. Jasně, čauky, co máme, ahoj všichni. Tak, doufám, že Luboše vidíte, slyšíte, že nás vidíte oba dva, ale já se dívám tady na monitoru, že by to konečně mělo všechno fungovat. Takže Luboši, samozřejmě já se omlouvám i tobě, protože ten minulý týden to byl průser na mojí straně a my to dneska spolu tady zopakujeme, jako kdyby se nechumelilo, jak kdyby ten minulý stream vůbec neproběhl, protože je potřeba, si myslím, ty věci, stejně se musí opakovat pořád do kolečka, konec konců. Ale druhá věc je, že jsem vlastně skryl ty oba dva předchozí streamy a my to teďka pojedeme prostě
prostě spolu, tak jak jsme to udělali posledně, a pak přejdeme na ten tvůj projekt Štosuj.cz. Luboši, na začátek ještě jednou, mohl by ses hostům představit, kdo si, co děláš, co jsi dělal? Jasně, tak já bych se popsal asi jako nadšenec do Bitcoinu a automatizace. Vlastně pracuji celý život jako programátor, nějakých 13 let. Z toho prvních 8 let jsem pracoval jako software engineer in test, tedy zaměřený na automatizované testování nějakých aplikací. Prošel jsem si nějakýma velkýma jako korporacema, jako třeba Barclays Investment Bank, UBS v Curychu ve Švýcarsku nějaký čas, Vistaprint a poslední taky eBay a právě General Bytes, výrobně těch bankomatů. A mám takovou vášeň pro ty kryptoměny, je to něco, co mě strašně baví, v čem vidím velký potenciál. A jsem rád, že dělám tady na tom projektu, který bude pomáhat dalším lidem. O tom si určitě, jak jsem říkal, budeme vykládat hlavně, řekněme, v té druhé polovině. O Štosuj.cz řekl bych, že tak, že na to přijde řada tak třeba 20-40. Zároveň, přátelé, připomínám, že můžete klást dotazy Lubošovi, link je v popisku nebo svítí v tom QR kódu pod Lubošem, to se tam dokonce zachovalo, takže to mi naštěstí tady dneska funguje. Zachovaly se i ty otázky z minula, takže pokud jste kladli dotaz posledně, tak tam pořád je. A samozřejmě my se k těm dotazům dostaneme tak jako vždycky zhruba ve 21.30. Mě zaujalo vlastně i posledně ta tvoje práce v Barclays, to je jako velká investiční banka. To zpracoval přímo jako on-site nebo to byl remote job? Jo, to bylo on-site. A vlastně co jsem tam dělal, tam jsme vyvíjeli software jakoby v cash equities pro obchodování s akciemi. Takže tam jsem se vlastně naučil, jako co je order book, co jsou market ordery, limit ordery a podobně. A psal jsem přímo jakoby automatizovaný testy, které zkoušely třeba zadám tady limit order na tuhle cenu, jiný limit order na druhou cenu. Teď pustím do toho market order, jak se to požere. A vlastně tam se takhle naprogramovalo a pak se to testovalo třeba každý den automaticky. Začal jsi potom třeba, když jsi viděl, jak to funguje ve svém volném čase třeba tradovat ty akcie nebo případně krypto. Předpokládám, že tam asi kryptoměny nebyly, takže asi spíš jako nějaký akcie. Tam to bylo trošku komplikovanější. My jsme měli asi zakázáno jako obchodovat s těma akciemi právě jako zaměstnanci té banky. Teď si nejsem jistý, no museli bychom to nějak hlásit, nebylo to tak volný. Takže pak to jsem zkoušel, že když jsem se dostal k tomu Bitcoinu později. Ty zmiňoval jsi ještě ten eBay, to mě taky zaujalo, když jsme se vlastně spolu bavili třeba i na zkoušce. V tom eBay si dělal co? Tam jsem byl nějak necelý rok a vlastně měli jsme tam na starost správu nějakých API rozhraní a abych řekl pravdu, já jsem to zapomněl úplně. Já ti nedokážu odpovědět teď, co jsem tam dělal. A v kterém to zhruba bylo roce? Jak je to dávno? To bylo loni. To je zajímavý. A to já jsem kdysi... Nebavilo mě to, takže možná proto jsem to zapomněl. A byl jsi tam nějakou předpokládám asi teda kratší dobu? Necelý rok asi, no. Aha, tak jo, ok. No já jsem kdysi v jedné té budově eBay byl na nějakým večírku, když jsem byl v Silicon Valley a to byla tenkrát ještě budova PayPalu, takže to znamená, to už byl ale asi remote job, nepracoval jsi v Silicon Valley, nebo byl jsi v Silicon Valley? Ne, nebyl jsem ve státech nikdy zatím, poletím až v pátek teďko do Miami taky, takže se strašně těším. Ale eBay tady má pobočku vlastně s marketingem a operations a my jsme byli jako první vývojářský tým, který se tady najímal. A tam jsem se taky potkal s kolegou, s Lukášem Hopem, se kterým právě dělám na tom Štosuj.cz teď. Tady píšou lidi, že je celku zajímavý, že jsi tam dělal rok, už si to nepamatuješ, co jsi tam dělal, ale já se vlastně, ty z toho vyjmenoval poměrně dost, že jo, takže ty máš poměrně jako velkou tu historickou zkušenost právě, že jsi byl v tom Barclays, tady vidím ještě v poznámkách vlastně v UBS Curychu, ten eBay a potom ten General Bytes, to jsme naťukli posledně, pojďme se k tomu ještě určitě vrátit, protože to už se dotýká nás, řekněme bitcoinerů nebo kryptoměnářů. V General Bytes dělal co? General Bytes vlastně jsou dva taky větší vývojářský týmy. První dělá na těch terminálech, na těch bankomatech, to rozhraní, co je vidět vlastně v Androidu. A
druhý tým, kde jsem pracoval já, tak to je ta serverová část, takže vlastně ta komunikace s těma bankomatama, s těma burzama a zároveň takový administrátorský rozhraní pro operátory těch bankomatů. Jo, možná kdo neví, General Bytes vlastně vyrábí ty stroje, ale to si může koupit kdokoliv a pak provozovat někde na svém jako místě v prodejně a podobně. Ten se o to sám jako stará, tak tomu se říká operátor. Mm-hmm. A u těch Bitcoin matů jsou sem tam, řekněme, kritizovaný ty poměrně vysoké poplatky, nebo tam bývá prostě spread z té ceny. A to je něco, na co má vliv General Bytes, nebo to si právě řeší ten operátor? Mm-hmm. Jo, to je čistě na tom operátorovi, takže mohl by si to někdo koupit a provozovat jako s nulovým poplatkem a vlastně by na tom tratil. Ale tohle to každý ten operátor si teda nastavuje sám. A jako musím říct, že to je takový asi ospravedlitelný, že je tam zatím spousta práce. Jo, lidi to možná nevidí. Je to jednak náklad na to zařízení, třeba na pronájem nějakého místa, kde ten bankomat se provozuje, ale i spoustu jako zaměstnání lidí, kteří tam jako jezdí vybírat ty peníze nebo vkládat ty peníze. Dělají se tam ty compliance věci, KYC a podobně, řeší se support, problémy těch lidí. Takže skutečně ty velký operátoři, co mají klidně i stovky těch bankomatů, tak to je prostě obrovská firma. Ty lidi je potřeba zaplatit z toho. No. Mm-hmm. Pokud vím, tak General Bytes je druhý největší výrobce na světě těch Bitcoin matů. A my jich tady máme v celku dost. Konec konců, když seš v Praze, tak je skoro, bych řekl, na každém rohu. V těch okresních městech už to tak slavný není, ale třeba tady v Olomouci jeden je. V Prostějově samozřejmě nula. Ale kam se to nejvíc, předpokládám, že Česká republika by to třeba neuživila svou poptávkou, kam se to nejvíc exportuje? Mm-hmm. Jo, ten největší trh je určitě Severní Amerika, takže první jako USA a hned potom Kanada. Mm-hmm. To je nejvíc. A dokáže říct, kolik je to zhruba kusů? Jsou to desítky, stovky? Určitě stovky, celkově i tisíce. Myslím, že ten největší operátor v Americe, v USA, tak má něco přes 800 bankomatů. Mm-hmm. A ten kanadský taky tak nějak, řekl bych, 400-500. Budeme je spolu hledat v Miami schválně, jestli tam. Je. Jsem se díval na mapu, měli by tam nějaký být a myslím si, že nějaký budou instalovány přímo i na té konferenci nebo někde v okolí té konference. To se tam schválně podíváme, se to, no, třeba se to vyfotíme. Jo, jo. Mimochodem letí tam i lidi z General Bytes, právě, tak třeba jo. Karel Pijovský tam bude a další. Super, super. Co se týče, někdy je dotaz na to, nebo u nás je to taková trošku meka nákupu bez KYC, a ty Bitcoin maty není vlastně moc jako jiných možností, když ještě, dobře, ještě jsou nějaké jako ty vexlovací skupiny typu Telegram a Signal, něco takového, na burzách jenom do nějakého limitu, tady vlastně taky do nějakého limitu, ten limit je myslím 20 nebo 25 tisíc korun, že? Je to tak? Jo, jo, jo. A my jsme tady vlastně řešili spolu, že teoreticky, pokud použiju jinou adresu, tak k tomu Bitcoin matu můžu přijít víckrát a nakoupit si postupně třeba za 100 tisíc, jako je to reálný? Je to reálný. Vlastně, když máš po každý jinou tu bitcoinovou adresu, což pro každý příjem se můžeš vygenerovat novou, tak tam můžeš chodit opakovaně. Jo, ale po každý zaplatíš ten transakční poplatek, případně nějaký fixní poplatek, tam může být i za tu transakci, co ten operátor si může nastavit. Takže je to taková cena za tu anonymitu. No. Já se obávám, že tohle to bude právě jeden z argumentů pro regulátora, proč tam to KYC nějakým způsobem zavíst, protože v Británii už něčemu takovému došlo, nebo myslím, že snad i v Kanadě nějakým způsobem na některých místech je právě jako možnost jako KYC u toho Bitcoin matu. Jak řeší Bitcoin mat KYC? Mm-hmm. Jo, je to zase na nastavení toho operátora. Ten systém jako podporuje všemožné nastavení toho KYC. Tam je třeba i vlastně kamera v tom bankomatu, že můžeš naskenovat jak ten svůj QR kód, tak třeba tu občanku. Je tam čtečka otisků prstů. Mm-hmm. Můžeš zadat svůj e-mail, telefon.
Někde v Maďarsku, myslím, se musí zadávat i jméno matky za svobodná. Jako ty zákony jsou všelijaký. A ten systém to podporuje a je to na tom operátorovi to správně nastavit. Myslíš si, že to KYC, řekněme, skenování té občanky, případně třeba i otisk prstu, mně přijde už jako hodně šílený, ale máme se toho bát v České republice? Přijde to? Budou přicházet další regulace, chystá se to asi na celý jako evropský úrovni. Některý vypadají dost hrozivě. Teď taky hodně to prolítává novinkama, že něco, myslím, se bude teď koncem měsíce hlasovat o tom. Že by i třeba, když si posíláš ze směnárny někam jako k sobě, nebo na jinou tu službu, takže tam musí proběhnout jako převedení toho KYC, nebo jako kam to posíláš. To má být, myslím, v rámci toho MiCA standardu, nebo dokonce se MiCA, MiCA, Američani si dokonce říkají Majka. A takže to je otázka, jestli to tam tímto způsobem prohlasují, to zřejmě uvidíme. No, a Každopádně, to ještě jmenuje se to travel rule, když jo. by si chtěl tam někdo víc jako načíst. Dobře. Jo, já o tom se vlastně, o tom se už se mluví dlouho, mně to přijde vlastně jako nadbytečný v tom, že stejně pokud to KYC na těch burzách je, tak je vcelku jasný, kam to odchází. Přijde mi jako zbytečný tam přidávat ještě k adrese tvoje jméno, ale to nechme tady na těch potentátech, uvidíme, co s tím oni vymyslí, jestli to tam přibude, nebo se to neprohlasuje. Když už to KYC mám, tak by mě bylo asi v celku jedno, pokud musím označit ještě jednu adresu. Ne, že bych to nějak, jako, že bych nad tím jásal, ale nepřijme přijde mi to spíš nadbytečný, víš. No a General Bytes byla nějaká tvoje cesta k Bitcoinu tím pádem, nebo jaký je tvůj vlastně příběh s Bitcoinem jako takovým? Já jsem poprvé na Bitcoin narazil někdy už v roce 2013. Článek na novinky.cz, prostě number go up. Takže jsem prostě viděl, že jsou tady nějaký zázrační internetové peníze, tak hned jsem si zkusil jako poslat na burzu na Bitstamp tenkrát jako pár stovek nebo nějaký malý tisíc, já už ani nevím, něco tak spíš jako na hraní. A bylo to právě během toho, jak jsem pracoval v tom Barclays, jsem se jako naučil o tom orderbooku, orderech a tak a těch apíčkách, takže jsem si zkoušel jako něco svého programovat k tomu, že jsem si vlastně ovládal tu burzu. To byly taky první jako hrátky tady s tím, ale vůbec jsem jako nevěděl, co si kupuju, jo? Nevěděl jsem, jako, že je Bitcoin omezený množství, že je nějaký halving, ta decentralizace nebo mining, jak funguje, vůbec jsem nevěděl. A to přišlo tak nějak jako postupně potom. Samozřejmě dělal jsem jako spoustu chyb začátečnických, prostě prodával jsem ve ztrátě, zkoušel jsem to nějak jako časovat ten trh a tak. A teď jako postupně relativně nedávno, řekněme před rokem, před dvouma, tak jsem jako pořádně si to nastudoval. Konečně jsem objevil Bitcoinový kanál někdy v roce 2020. A začal jsem mít ten tu jako úvod do Bitcoinu a vlastně No takže to je. není to tak dlouho, jako co jsem tak nějak jako prozřel a začal tady tomu důvěřovat, no. Ty jsi objevil Bitcoinový kanál až v roce 2020. Jak Myslím, se že ti jo. mohla stát taková věc? Ale já jsem začal takovýma těma youtuberama jako Moon Carl a MM Crypto a Ano. podobný. Takže samozřejmě, že jsem si prošel taky fází jako obchodování na páku a prošel jsem si likvidacema a podobně. A je fakt, že já jsem tenkrát zahlídnul nějaký miniatury jako Bitcoinový kanál český a musím říct, já jsem měl takovou blbou domněnku, že tady v Česku nemůže vznikat kvalitní obsah. To je pravda, ale. A pak nějak až jako po několika měsících jsem si řekl, teda jako nějaký video jsem rozkliknul a byly to nám jako nějaký novinky a řekl jsem si, hele, ten jako kico mluví docela rozumně. A až pak zase po několika měsících jsem si teprve pustil ten úvod do toho Bitcoinu, jo, a od začátku a pak mi to všechno začalo jako secvakávat v té hlavě. A sakra, že tohle to je fakt úžasná technologie a
Konkrétně po tom koronadumpu v roce 2020, v tom březnu, tak pak, jak se to rychle zvedlo nahoru, tak to byl ten moment, jako kdy jsem Bitcoinu fakt začal důvěřovat a už jsem měl jako docela nastudováno v té době a řekl jsem si, že tohle to přežije fakt všechno. A já musím teda říct, že co se týče toho kontentu na internetu, a to nejenom českým, aby to nevyznělo nějak blbě, že se to vlastně hrozně posunulo. Jo, Víš, jo. že ze začátku vlastně taky jediný kvalitní zdroj třeba pro mě byl Andreas Antonopoulos, ale to není, řekněme, klasický YouTuber, že to jsou celý přednášky, každý si to Jo. musí tak jako hledat tu pravdu vlastně. A pak jako takový ti první YouTubeři, taky začínali jsme v podstatě na. Já jsem teda MM Krypta, toho Chry se objevil daleko později, ale u toho Karla jsem měl jako skutečně i pocit, jako že tomu jako rozumí. Já jsem si naštěstí neprošel tím kolečkem nějakých jako pák a likvidací, protože to už jsem měl za sebou z obchodování Tesly, kde jsem, to je No. známý příběh, já jsem úspěšně tím obchodováním jednu akci získal a pak jsem ji zase protradoval, ale já jsem velice brzo pochopil, že to nebude jako nic pro mě, protože mě to stresovalo už při malých pohybech a já jsem se nějakým tradováním zabýval asi tak 14 dní, než jsem prostě tu akci projel, jo, a tím to pro mě naštěstí skončilo. Ale tak to Jo. jsem rád, že jsem v tom příběhu nějakým způsobem zakomponovaný taky, že to z něj udělal radost, jsem chtěl říct. No. A jak se proměnilo to tvoje vnímání Bitcoinu? Je to skutečně tak, že napřed jsi viděl nějaký number go up a dneska už vidíš trošku něco hlubšího? Jo, je to tak, jako hodně jsem podcenil tu edukaci, taky jak se říkal, tenkrát těch materiálů nebylo tolik. Dneska už to je jednoduchý, že jo, jako nováčky směřují k tobě, ke Kryptomatesovi, na Pepu Tětka, na YouTube, jak má tu sérii Nestátní peníze, úžasný, nebo knížka, že jo, Odluka peněz od státu a podobný. Tenkrát to moc nebylo a udělal jsem tu chybu, že jsem do toho neinvestoval ten svůj čas prvně, abych se prostě o tom vzdělal. Takže dřív jsem to považoval spíš jako nějakou krátkodobou spekulaci, měl jsem to na to hraní, měl jsem v tom pár tisíc, jo. A těma chybama spíš jsem o to přicházel, jo. Prostě kupuješ nahoře a pak jako ve ztrátě prodáváš, že jo. Pak jako nějakýma takhle chybama s tím tradingem jsem si jako prošel. A pak najednou to začalo hodně, hodně růst, to byl nějak ten rok 2014, pak to zase spadlo. A pak 2017, jako ta obrovská bublina, ten bull run. A tak to jsem zase začínal jako přemýšlet, dobrý, tak letí to, ale jako nepoletí to do nekonečna, tak jako kdy z toho vystoupit, jo. A samozřejmě jako dělal jsem chybu taky, že někdy jsem prostě prodal všechno, že teď už to musí spadnout přeci, a ono to letělo dál prostě, a pak jsem zase nakoupil někde výš, že jo, no a pak to spadlo teda. A říkal jsem si furt jako v jeden čas to všechno prodám a skončím s tím. Jo? Takže třeba až mi to třeba doplatí hypotéku, tak prostě zaplatím hypotéku a konec. Jo? Neměl jsem nějakou tu dlouhodobou vizi pořád. Až někdy v tom roce 2019, 2020 jsem nad tím fakt jako začal přemýšlet spoustu edukací, jakože to fakt má smysl dlouhodobě. Hodně jsem to viděl spíš jako to digitální zlato, ten uchovatel hodnoty. Moc jsem nebyl ještě přesvědčený o tom, že to může dobře fungovat jako ten prostředek směny. Což teďko přehodnocuju, zkoušel jsem si taky jako hodněkrát už Lightning a to je jako parádní na ty platby a hlavně vidím, co se děje ve světě a jak to pomáhá těm lidem, kteří právě jsou v nějakém třeba státu, kde už jako je třeba hyperinflace nebo co se děje v Rusku na Ukrajině teďko, že fakt ten Bitcoin může pomoct normálním lidem zajistit nějakým způsobem ty úspory nebo jim umožnit se prostě sebrat a vypadnout do jiného státu a vzít si celé to svoje jmění takhle jako na trezoru nebo jako se sídem kamkoliv po světě. No. Takže hodně mě to zajímá jak technologicky, tak jako i řekněme politicky. Vidím zatím tu svobodu, kterou to přináší, to, že můžeš skutečně jako vlastnit svoje peníze, že nikdo nedokáže scenzurovat tu transakci. A to nejsou jenom ty jako špekulativní
špatný nebo jako státy, kde se děje něco jako takhle zlýho, ale už i v tom západním světě to vidíme, jo, v té Kanadě. I tady u nás v Česku byl dopad té ruské války vlastně na tu Sberbank, tak tady v Česku lidi dostali jako zmrazený účty a nemohli s tím nakládat. Asi budou i případy, že nějaký lidi jako nedostali všechny peníze zpátky, takže teď se to bude, pokud vím, vyplácet z toho fondu, toho pojištění, to je nějaký, jo, to funguje na základě nějakého zákona u nás, ne, já přesně nevím, ale měli by to dostat jako vlastně v plné výši, teď jsem o tom mluvit Dominika v podcastu a jako vrátit by se to těm lidem mělo. A není tam nějaký limit, jako nějaký 2 miliony nebo něco jako? Jo, je tam limit 100 tisíc euro, což přesně nevím, co, to znamená něco jako 2,5 milionu zřejmě, což pro toho běžného střelatele je v pohodě. Otázka je spíš ti lidi, co tam měli ty miliardy, a to nejsou lidi, to jsou instituce. Je to, myslím, kraj Vysočina a myslím snad ještě jeden kraj. A upřímně řečeno, nevím, co tady bude s těma penězma, nemám to nastudovaný. Jestli jim vrátí jenom 2,5 milionu, tak by to bylo dost blbý, ale to teďka kecám. Jo, teďka přesně nevím, jak tyhle to mají, jak to mají vyřešeny. A ještě jedna věc jsem si teďka uvědomil, jak o tom mluvíš, co se týče toho platebního prostředku, jak vlastně třeba ten, že já jsem si vzpomněl na tu výtku, kterou jsem měl teďka v tom podcastu, jak jsem mluvil s Honzou Březinou a s Tesláčkem v rámci Tech Guys, a oni mě vlastně, že Honza se by tak jako trochu vysmál, že tím vlastně umění nikdo neplatí v tom e-shopu, že těch 5 nebo 10% je hrozně málo. A ten ultimátní argument ode mě měl být, že my nemáme jak kdyby problém s tím platebním prostředkem, co se týče jako našich peněz, ale ono je to vidět právě to, jak jsi mluvil o tom v těch chudších zemích typu jako Afrika, Jižní Amerika, že tam prostě selhává ten jejich měnový systém i jako prostředek směny. Takže ten ultimátní argument měl být ano, na kanálu nebo v e-shopu bitcoinového kanálu to nedává zas až takový smysl, jako třeba prostě, když se podíváš na ty transakce třeba v Nigérii, která ta africká země má takový pozitivní vztah s Bitcoinem. Myslím, že to Nigérie, že to je oblíbená, že to vždycky zmiňuje Pepa Tětek. No. Promiň, já jsem tě přerušil. Jo. No tak došel jsem k tomu, jako jak Bitcoin vnímám teď, a to je pro mě opravdu jakoby ultimátní uchovatel hodnoty, do kterého si jako pravidelně spořím. A mám v něm jakoby tu důvěru i přesto, jako jak je volatilní, tak si myslím, že opravdu dlouhodobě to dává smysl. Myslím si, že ta poptávka potom poroste. A vidím prostě, jak to pomáhá v tom světě. Takže skutečně jsem jako za to vděčný a spousta dalších lidí taky. Když tady máme jako takového, řekněme, standardního fanouška Bitcoinu, a ty zmiňoval to, že to zkoušel třeba obchodovat na páku a prostě dělal s tím tady ty, řekněme, kejkle, nevěděl jsi ani pořádně, co si skoupil. Byly ještě třeba nějaký jiný chyby, který jsi prostě po té cestě udělal, který bys dneska už třeba jako přehodnotil nebo prostě k tomu Bitcoinu přistupoval jinak? Jo, ale to třeba takový pocit, jako že si myslíš, že už je pozdě, jo, prostě 2013 vyrost Bitcoin, já nevím, plásnu ze 100 na 200 dolarů a už si člověk říká, sakra, už je pozdě, jo. No pak to vyletí prostě na 20 tisíc dolarů, už si říká, no už je pozdě. Pak to spadne, člověk to stejně jako nenakoupí. ponaučil jsem se jako, že díky tomu, že tomu mám tu důvěru, tak když jsou ty velký propady, tak nakupuju, jo. Typicky buy the dip, vůbec se tam nebojím toho, že by se to nevrátilo zpátky třeba. Jo, samozřejmě dávám tam peníze, o který jako můžu přijít, sice by to bolelo, ale asi jak říká Dan Steigerwald, myslím, investuj, kolik rozumíš, tak já si myslím, že můžu být jako s tímhletím v pohodě. Že tomu důvěřuju. Pak jo, s tím souvisí jaký trochu takový to FOMO, co asi zná každý, prostě, že teď to najednou strašně roste, že jo, a teď musím nakupovat, ale přitom jako mělo se nakupovat, když právě to šlo dolů, že jo. Třeba tak před měsícem zhruba, že jo. Třeba, no, jo. Hele, tak.
Jo, pak jsem chtěl říct, že jako velkou chybu jsem taky udělal, jak jsem mluvil o těch svých začátcích, tak to jsem investoval tenkrát jako pár tisíc a pak jsem je dlouho, dlouho vůbec nic jsem jako nedělal. No a pak samozřejmě to FOMO, ten prosinec 2017, jsme rostli na těch 19 tisíc. A samozřejmě na těch 19 jsem si řekl, jako teď je správný čas, že jo, do toho dát jako pořádnou jako velkou částku. Takže jsem jako nakoupil asi za dvě vejplaty a přesně na těch 19 tisících, že jo, jako dva dny potom to šlo dolů a nice. Jo. Takže i když jsem začínal takhle brzo, tak já vlastně strašně dlouho byl s tím Bitcoinem vlastně jakoby na nule, jo, nebo plus minus jako na stejno. Nejsem takovej ten OG, který si koupil jako desítky Bitcoinu tenkrát a teď jako vysmátej. Já jsem fakt jako hodně svýho začal do toho investovat až od toho roku 2020, myslím. A v tom roce 2017, když skoupil v podstatě ten top, tak prohodloval jsi to potom ty vlastně 3 roky, kdy jsme se tam vraceli, nebo udělal nějaký panic sell? Panic sell úplně ne. Možná jsem udělal jako, že spekulativní sell, že bych koupíš čekal, levněji, že to bude ještě níž. Což bych řekl, že možná byla taky chyba. Respektive tenkrát mi to vyšlo, ale poslední takovou chybu jsem udělal právě v tom koronadumpu, kdy už jsem jako věděl, že chci nakupovat za víc, ale už jsem neměl peníze žádný. Jo, protože ještě jsem nějak měnil práci během té doby a kupoval jsem nový auto. Už jsem neměl jako volný cash, takže samozřejmě co zbývalo, byla jako spekulace na pokles, že to někde prodáš a koupíš to ještě níž, takže tím budeš mít víc Bitcoinu. No, no ale to mi jako úplně nevyšlo, že přes tý, po tom koronadumpu, on se čekal, jak tam byl ten velký propad, že se to pak ještě jako obrátí a udělá to ještě třeba jeden dip níž. No to už neudělal, že? Takže to byla poslední chyba v březnu 2020 a pak jsem si řekl, hele, ne, DCAčko, každý měsíc jsem tam odlejval kus vejplaty a na pohodu. Ještě něco? Nebo myslíš si, že... Jo. Takže došel jsem k tomu jako DCAčku, nechtěl jsem ani časovat ten trh, nechtěl jsem jako trávit ten svůj čas sledování těch grafů a těch crazy youtuberů, jako co každý den řeší emergency, ještě Bitcoin right now. Já jsem právě čekal, že mi ještě řekneš třeba, že jsi udělal něco podobného jako já, že jsi třeba vyzkoušel nakupovat všelijaký shitcoiny s různým potenciálem. Ty jsi vždycky kupoval jenom Bitcoin? No, bohužel ne. Hele, prošel jsem si taky jako svým takovým shitcoin obdobím, ať už to bylo jako hodně tenkrát dávno, kde to byl typ na tom Bitstampu takový ty klasický dinosauři jako Litecoin, XRP, Bitcoin Cash. To byl taky hrozný provar, tam si pamatuju, jak byly ty jak se jmenuje, blockchain wars, nebo block size wars. Jo. No tak v ten den, kdy se oznámilo, že na bitcoin.com ta hlavní krypto měla jako Bitcoin Cash, jo, jak jsem samozřejmě koupil tam ten Bitcoin Cash na topu, asi za 4000 dolarů, na 4000 dolarů, pak už to šlo jenom jako dolů, že? Takže taky krásný jako buy the top. Jo, ale pak jsem objevoval takový jako třeba Polkadot, Cardano, BNB, a už nevím, Uniswap, Cake, na PancakeSwapu. To je sice jako úžasný, že to tam můžeš stakeovat za 70% ročně, ale jako když to pak jde o 80% dolů vůči Bitcoinu, tak... No, ale... Držíš z toho ještě něco tady z těch altcoinů? Já jsem ještě nezmínil Ethereum, který jsem dobře docela nakoupil právě po tom koronadumpu a vlastně od té doby se mi jakoby znásobilo líp než Bitcoin. A teď to mám teda tak, že se budeš asi divit, já mám Bitcoin a Ethereum zhruba 50 na 50. A to je všechno, co mám teďko. Kecám jeden shitcoin, ještě držím, ale to je malinko, nebudu to rozvádět víc, ale to hlavní jako fakt je Ethereum a Bitcoin. S tím, že to Ethereum, já ho neměl tak velký procentuální zastoupení v tom portfoliu, ale on tam prostě vyrost.
A pak tam všechny ty další altcoiny, tak jsem prodal právě do Ethera a balancuju to nějak, že to držím s tím Bitcoinem na půl a když to Ethereum roste, tak ho jako skrajuju do Bitcoinu. To Pořád ho jsem vidím v dělal a Facebooku. dělám v podstatě taky, už ho mám spíš jako daleko Aha. míň. Ono vlastně, to je Ethereum a vlastně ještě Binance Coin jsou v celku takový dvě výjimky, které bych řekl potvrzují pravidlo, že tyhle ty jako skutečně dlouhodobě proti Bitcoinu rostou, nebo respektive ono Ethereum historicky mělo svoje maximum vůči Bitcoinu někdy v Jo. tom roce 17-18, ale pravda je, že pokud A to se bylo ti to povedlo přestřelené. Pokud si to povedlo kupovat třeba v roce 2020, tak skutečně od té doby v podstatě jenom roste vůči Bitcoinu. To je pravda. Jo. Je to asi 250% jako vůči Bitcoinu teďko, no, takže poslední 2 roky prostě Ethereum mělo líp, no, ale pořád si tím nejsem tak jistý a mám to spíš jako takovou spekulaci na množení toho Bitcoinu. Jako, jakmile ho seknu do toho Bitcoinu, tak mám tu radost, že jsem jako vybral ten zisk do toho Bitcoinu, jo. I jako programátor možná tam vidím nějaký jako technologický challenge, který to má před sebou, jak ten přechod na ten proof of stake teďko, tak hlavně potom ten sharding. Takže vidím tam nějaký další jako rizika. Za mě jako Bitcoin je konzervativnější. No, souhlasím. Takže i přes ten větší růst toho Ethera stejně máš jako tendenci spíš z něho vlastně ukrajovat do toho Bitcoinu. No, Jo, to je vlastně to. vybírám ten zisk do Bitcoinu. Já jsem takhle přemýšlel o těch ostatních altcoinech. Jo. Já jsem vlastně nikdy nesledoval grafy třeba, já nevím, Litecoinu, nebo já neplácnu, Polkadotu vůči Či dolaru. dolaru, ale vůči Bitcoinu. Jo. Vždycky jsem chtěl spíš jako namnožit ten Bitcoin a ten zisk teda vytáhnout do Bitcoinu. Ještě když jsme u Etherea, zkoušel jsi tam, řekněme, nějaký ty služby typu decentralizovaných financí, DeFi, s tím jsi někdy hrál nebo Jo. Hele, na Ethereum ne, kvůli těm vysokým poplatkům jednoduše, ale zkoušel jsem si na tom Binance Smart Chainu právě, jak třeba ten PancakeSwap nebo nějaký další věci, nějaký stakeování a podobně, ale moc jsem tomu nepřišel na chuť, respektive nikdy jsem k tomu neměl tu důvěru a častokrát jsem se spálil na něčem, co prostě šlo pak na hodnotě dolů. A byla to spíš taková bolest. Jakmile jsem to směnil zpátky jako do toho Bitcoinu a Ethera, tak mám klid a jsem Takže úplně klid. spokojený. A musím se zeptat na své oblíbené téma. Co ty INFTčka? Držíš Yeah. kryptopanka nebo znuděnou opici? To bohužel ne, ale já asi jsem to zaspal na začátku a hele, za mě já spíš cítím, že na to nemám čas. To samé celý DeFi a podobně. Já to nezavrhuju, jako rozhodně nejsem nějaký třeba toxický maximalista, to vůbec. Ať si lidi s tím dělají, co chtějí, když se o tom jako vzdělají, nebo nějakým způsobem tomu věří, nebo mají pro to nějaký use case. Prostě chtějí na tom vydělat a vydělají, tak paráda, gratuluju. Já na to teď nemám kapacitu. I ten Bitcoin samotný nabízí jako takových zajímavostí a můžeš jít pořád víc a víc do hloubky. A celý ten DeFi svět, chtělo by to jako mnohem víc času na to, no. To teď nemám. Zrovna dneska jsem četl, že byl vykradený Ronin sidechain, který se používá v Axie Infinity. Já Jo, jsem zahlíd tady o těch jsem. Axiekách mluvil a to je taková zajímavost, protože jenom jsem dneska to na mě vyskočilo na Twitteru, nějak jsem to tam komentoval, jenom se dívám, že to bylo 622 milionů dolarů, který byly vykradeny z toho Ronin sidechainu, bylo to 173 tisíc éterů. Což jako tak trošku potvrzuje to, co já si myslím, že tam se dějou zajímavé věci, to já vůbec nespochybňuju, víš, i třeba, řekněme i v těch NFTčkách, jako prostě to je úplně nový svět, kde si lidi dělají spoustu věcí, ale mám pocit, že prostě pro nějakého běžného člověka je to úplně strašně riskantní a ta komplexita kódu vlastně jenom zvyšuje tu možnost to nějakým způsobem napadnout, nebo konec konců tady ten hack mluví sám za sebe, jo.
No, vem si, že prostě jsi šel zahrát nějakou hru, která vypadá jak hodně špatný Tamagotchi a jako měl s tou namezený nějaký peníze a teď tam prostě zmizelo to jako přes půl miliardy dolarů, jo? To je úplně jako šílený. Hele, takže předpokládám, že postupně ses vlastně dostal k tomu, co já tady taky melduju dost dlouho, nebo hodně se to říká i v té bitcoinové komunitě, že jo, stack sets, což je něco, co začal používat hodně Pepa Tětek, takže on přišel s tím překladem Štosu i Saty, který já tady mám v grafice, a ty jsi vlastně kolem toho vymyslel celý nějaký jako brand nebo službu, Štosuj.cz. Tak pojďme se podívat na Štosuj.cz. Co je Štosuj.cz? Jo, hele, Štosuj.cz vzniklo tak, že já jsem měl pro sebe naprogramovaný takový jako kousek softwaru, který mě vlastně dělal to DCAčko. Jo, a řekl jsem si, že chci s tímhletím pomáhat i dalším lidem, protože sice nějaké podobné služby tady jsou, ale tu vizi s tím mám jakoby trošku větší. Takže co to je? Štosuj.cz je vlastně samostatný nástroj, který pomůže s automatizací těch nákupních objednávek na daný burze toho uživatele. Jo, tady je důležité říct na začátku, že my nepřijímáme ty peníze od uživatele, my neděláme tu směnu a neposíláme to krypto tomu uživatelovi. Ale uživatel vlastně musí mít svůj účet na nějaký burze. My teď momentálně integrujeme Coinbase Pro, Binance a Bitstamp, s tím, že další budou přibývat, a integrujeme taky ten český Anycoin směnárnu právě. My tam s tím jako pomáháme otevřít ty apíčka, aby to šlo propojit a mohli jsme vlastně zadávat ty příkazy k těm objednávkám. Takže je to vlastně něco, co pomůže tomu uživateli nastavit si nějakou strategii a tý se držet. To bylo asi tak jako v jednoduchosti. Mm-hmm. A pro koho si myslíš, že je to určený? Jako je to pro úplného nováčka, nebo je to pro člověka, co už jako v Bitcoinu je nějakou delší dobu? Mm-hmm. Jo, ale já jsem ze začátku do toho šel tak, že aniž bych tu službu vlastně ještě měl nějak hotovou, tak jsem vystavil jako na web, na tu doménu, takový dotazník a začali mi tam lidi posílat vlastně odpovědi, co by měli jako potenciálně zájem o to. A z toho průzkumu vlastně vyšlo, tam tu cílovou skupinu, kterou teďko oslavujeme, tak jsou lidi, kteří už v tom kryptu nějakým způsobem jsou a tak nějak třeba vědí, co třeba je DCAčko, nebo co, jakože by si mohli pravidelně spořit, ale třeba neví jak, nebo chtějí to prostě automatizovat. Takže těm jako pomůžeme už teď a nemusíme dávat tolik úsilí do té edukace nebo do nějakého jako detailního popisu. A druhá velká cílovka, tak právě chceme oslovit i ty lidi, co v tom kryptu ještě nejsou, žádný třeba Bitcoin nemají a chtějí s tím jako úplně začít. Takže proto plánujeme později nějaký, řekněme, edukační portál vybudovat na těch stránkách, který by pomohl jako i těm úplným začátečníkům. A mohli by si tam jednoduše propojit to třeba s tím Anycoinem. My tam vlastně chystáme jako zjednodušenou integraci, že přes nás, když se tam registruje, jak se automaticky si předáme ty API klíče, nemusíte tam uživatel překopírovávat někam, jo. Takže to bude fakt, doufám, jednoduchý, přívětivý pro toho uživatele. Jo, takhle. A rovnou se tam, kdyby to někdo začal hned hledat a nepoužil třeba link, který jsem, myslím, doufám, dal do popisku, tak ta doména, předpokládám, je bez toho háčku, je to jako přesně, stosuj. Jo, přesně, no, je to stosuj.cz. No. Všude používáme to jako s tím názvem šil, že to jako ten brand, jako název projektu, ale do domény samozřejmě ten háček nepsat. No. Mimochodem proto jako v tom logu ten háček nad tím všem máme jako jinou barvou. No. Mě to i napadlo teďka, jak se na to tričko dívám vlastně, že to jako má i tenhle ten smysl. Minulý týden, vlastně těsně před tím streamem prvním, který se nám rozpadl skrz můj internet, tak bylo vlastně založený SROčko, jo, Štosuj.cz, a tady, aby jsme byli úplně transparentní, tak si myslím, že je fér říct, že já jsem tam od tebe dostal takový jako symbolický 1% v té společnosti. Proč jsi mi to nabídl? Mm-hmm.
Jo, hele, já tím, že jsem chtěl, mám takovou jako vizi fakt jako rozšířit tady ten projekt do nějakého povědomí, jak tady v České a Slovenské republice, tak vlastně hledal jsem cesty pro nějaké partnerství a tím, že jak tebe jako dlouho sleduju a mám k tobě ten respekt a myslím si, že se shodneme tady na tom, že to DCAčko je ta správná volba, říkáš to vlastně od začátku, tak si myslím, že to dávalo smysl takhle a bylo to něco, co jsem ti mohl nabídnout jako už teď. Jiná varianta by byla třeba nějaká placená spolupráce, ale tohle to je takový, jakoby řekněme, perspektivnější. Zároveň máš tam tu skin in the game. Já si myslím, že i pro ty lidi to může být zajímavý tím, že třeba podpoří tady ten projekt, tak vlastně zároveň podporou i tebe. Ještě jsem chtěl říct, že vlastně zároveň stejnou nabídku vlastně jsem dal i Kryptomatisovi a Martinovi Kuchařovi, takže vlastně všichni tři tam takhle máte to 1% a půjdeme prostě do toho takhle společně, no. Já jsem chtěl říct, přátelé, že tady samozřejmě byli zástupci i jiných firem a není to tak, že bych všude dostával někde nějaký procenta v těch firmách a zároveň si nemyslím, že by byl zase takovej sellout, jako že bych něco takového chtěl a myslím si, že by tady zřejmě s Lubošem dřív nebo později byl rozhovor, ať už bych tam to procento měl nebo neměl, protože si myslím, že ta služba je zajímavá, hlavně se jako potkává s tím, co já si jako myslím a vlastně to štosování se tu do vás tady s povrchem spodem od začátku, takže tak. A ještě jsem Přesně chtěl tak. něco říct k tomu. No, povídej, co jsi Jo, měl říct? jenom jako, že pro mě bylo důležité do toho partnerství s někým, kdo vlastně má takhle stejnou tu vizi a to přesvědčení, jo, že nechtěl bych tu spolupráci po někom, kdo vlastně by to třeba nevěřil nebo by to třeba sám jako nepoužíval, jo. Jo, souhlasím. Ty jsi říkal, co se týče těch podporovaných burz, tak ještě jednou, když to zopakujem, je to Coinbase, je to Binance, teď pracujete na té integraci s Anycoinem. Když jsme u toho Anycoinu, nebo obecně na Coinbase je třeba problém, který jako myslím si, že v tomhle tom je určitě třeba ten Anycoin lepší v tom, že tě vlastně umožní nakupovat ty než přesáhneš v tom měsíci přes těch 20 tisíc toto KYC, tak můžeš nakupovat bez KYC. Takže se rovnou ptám, jestli tohleto s tím robotem není prostě jako nějaký problém, jestli můžeš tímhle způsobem jako štosovat bez KYC, když to bude do těch 20 tisíc. Jo, nevím přesně, jak to je na tom Coinbase, ale bude to přesně tak, jak to je na té burze, jo, takže to my neovlivníme, jenom zmíním, že my jako KYC potřeba nebudeme to dělat, takže k nám se můžeš jako registrovat jenom svým jako e-mailem s nějakým heslem a to KYC vlastně dělají všechny ty burzy. A konkrétně u toho Anycoinu, tak je to tak, že je to do 25 tisíc, myslím, asi transakcí celkově. Jo, nejde to dělat každý měsíc, prostě postupně se to naakumuluje. A myslím si, že to i budou měnit, že to bude do 25 tisíc vlastně vkladu. Takže už když to tam pošleš, tak ještě aniž bys udělal tu transakci, tak prostě budou po tobě chtít to ověření toho účtu, respektive oni ti dovolí obchodovat, ale vybrat to k sobě do peněženky nebo zpátky na účet, tak budeš moc až po tom ověření. No. Já vím, že v tomhle tom jako ta regulace je čím dál silnější a není to tak, že oni by si tyhle ty věci vymýšleli, ale prostě musí jako. Já jsem se o tom s nima bavil a oni prostě říkají, že v tomhle tom jsou jako malí páni, protože regulátor je čím dál ostřejší v tomhle tom, no. Nakupovat v té aplikaci půjde, nebo štosovat půjdou jenom saty, nebo případně i nějaké, řekněme, menší jednotky jiných kryptoměn, to znamená štosovat si třeba Ethereum a Jo, Yinkvay. určitě. Přemýšlel jsem na začátku, jestli to třeba neomezí jenom na ten Bitcoin, protože mluvíme tam jako o spoření, jo, a pro mě jako spoření znamená jenom ten Bitcoin. Všechno ostatní pořád vidím jako spíš spekulaci, ale jako nechtěl jsem to limitovat pro ty uživatele, jo, takže jak jsme to nakonec vyřešili, je, že tam začínáme teda jenom s Bitcoinem a s Etherem, ale budeme postupně přidávat ty měnové páry a chceme dojít jakoby na všechny měnové páry, co jsou podporované na těch daných burzách, jo, ve výsledku. Bude to tam trošku omezený teda takovým business modelem k tomu, co jsme vymysleli, že ta služba bude zdarma,
pro štosování právě Bitcoinu za nějaký jako fiat peníze nebo stablecoiny. A s tou frekvencí jednou měsíčně nebo jednou týdně. A potom nějaký další funkce už jakoby budou placený nějakým symbolickým poplatkem. Jo? Bude to třeba 20 nebo 50 korun měsíčně, fakt takhle jako minimum. A to odemkne právě třeba ty kratší časové frekvence, jako třeba každých 6 dní, každý 5 dní, každý jeden den. Ty další měnové páry, případně téma nakonec taky si necháme, jakoby chystám nějaký výpočet automatizaci exit strategie, jako jak přemýšlet nad tím prodejem. Takže máme to tam teďko i v té hidit kampani, který se taky dostaneme popsaný v tom popisu, jaký ty předplatné takhle jsou. Ale chtěl jsem, aby ten Bitcoin šlo štosovat takový úplně zadarmo. Teď se tady dívám v chatu, že by tam možná mělo přibýt i XRP, protože tady píše někdo, že XRP je budoucnost, ne Bitcoin, což mně přijde v roce 2002 už trošku jako úsměvný, a mám pocit, že XRP má svůj největší hype z roku 17-18 za sebou, ale hej, možná tam budeš mít zájemce o to, Hey. na druhou stranu, ať si Jo. každý dělá se svýma penězma, co chce, že jo? Přesně tak. Jako, máme i Discord server, k tomu se ještě dostaneme. A vlastně tam podle zájmu budeme vlastně přidávat ty kryptoměny a budeme potřebovat ty lidi nám, kdo o to projevil zájem, aby nám to jako otestoval, že to funguje dobře, jo? Že jsme nenarazili na nějaké problémy s dílkou, jako počet desetinných míst, jak zobrazit v UI-ku a podobně. A když ten Discord zmiňuješ, já ho případně ještě potom přidám tady do popisku pod tohleto video. Nicméně, kdybych se tam chtěl nějakým způsobem rychle prokliknout, tak najdu ho třeba někde na vašich stránkách nebo. Zatím ne, protože my ho zatím máme uzavřený. Jo. Je to vlastně tak, že minulý týden, ve středu, myslím, tak jsme tam pustili první uživatele na to štosuj.cz. Vlastně ty lidi, kteří nám vyplňovali ten dotazník někdy od toho září teď do konce února a vlastně projevili zájem o tu pomoc s tou zpětnou vazbou. Takže teď tam máme necelou stovku uživatelů už. A docela užívá ten Discord, vlastně dostáváme tam ten feedback, ladíme ty mouchy, co se tam jako nahlásili, nebo co by bylo lepší líp jako popsat, aby ty lidi nešli na ten Discord a nemuseli se tam ptát, ale aby tu informaci našli přímo na té stránce a podobně. Takže ten plán je takovej, že nám vlastně jako běží ta hit kampaň, kde se snažíme vybrat nějaký peníze takhle do začátku. A ta kampaň bude končit 18. dubna. Na velikonoční pondělí odpoledne. A pár týdnů potom chceme mít jako ostrý start, kde už to otevřeme všem. Takže určitě jako informace bude na té hlavní stránce stosuj.cz a případně u nás jako na Twitteru, na Facebooku, tak určitě tam dejte follow a sledujte. Mimochodem, ty jsi říkal, že jsi vlastně ty první informace sbíral z toho dotazníku, který jsi vypustil mezi lidi. Co jsi vlastně chtěl dozvědět z toho dotazníku a co jsi dozvěděl? Jo. Ale když děláš nějaký takový startup, tak tady tomu se vlastně říká validace nápadu. Znamená to, že aniž bys tu službu ještě měl nebo začal nějak jako signifikantně na tom pracovat, tak můžeš vlastně vyhodit do éteru, na Ethereum, ale prostě do světa nějakou informaci o tom, kde to nějakým způsobem popíšeš a začneš sbírat ten feedback. Takže pro mě, pardon, pro mě bylo obrovsky motivující, že se tam sešlo strašně moc odpovědí. Já myslím, že nějakých 620 to bylo. A dozvěděl jsem se tam vlastně, že jak jsou na tom ty lidi jako s nějakýma znalostma, jestli se tam sami označil jako začátečník nebo dlouhodobý začátečník, pokročilý expert, jakým kryptoměnám dlouhodobě věří. Tam mimochodem, myslím, 98% to byl Bitcoin. Jaký třeba ty burzy používají, takže to nám taky dalo jako pohled, který ty burzy integrovat jako první. A třeba o jaký ty funkce té aplikace stojí. Jo, že třeba to bylo skoro 100% DCAčko,
Pak třeba taky hodně, já nevím, 60% jako výpočet i exit strategie, tak jsem si řekl, super, tak o to je zájem, tak budeme se na to soustředit. Tak třetí takovou další funkcí, o kterých jsme ještě nemluvili, tak by byl třeba nějaký rebalancing portfolia. Jak jsem říkal, že právě třeba držím ten Bitcoin Ethereum 50 na 50, tak vlastně tohle je něco, co jde automatizovat. A i kdyby dlouhodobě třeba plácnu, za 3 roky ta cena Ether vůči Bitcoinu byla stejná, ale tím, že bys měl zapnutý ten rebalancing, že to chceš držet 50 na 50, tak tím, že se bude prodávat a nakupovat jako nahoře a dole, tak ve výsledku i při stejné ceně budeš mít víc Bitcoinu i víc Etherů. Jo? A o to tam byl taky jako docela velký zájem, takže na to se určitě podíváme po tom, co budeme mít tu exit strategii. Takže pro mě to bylo zásadní udělat ten dotazník a vidět tu skvělou zpětnou vazbu i lidi, co tam nakonec psali do komentáře, jakože to je skvělý projekt, že tomu drží palce, že něco tady takový jako chybí, jako super práce, že někdo tohle to dělá v kryptu. Takže to mě strašně namotivovalo a jako věděl jsem, že do toho chci jít naplno potom. Když říkáš, že to tady chybí, tak existují dneska vlastně už jako jiní roboti, jiný služby, a to se objevovalo tenhle ten dotaz i vlastně minulý týden v tom v tom slajdu. Čili jak bys jako v čem se štosuje liší od toho, co už třeba existuje? Jo, viděl jsem tam tu otázku, jako je to skvělá otázka. A vlastně já jsem to i říkal, jako podobné služby tady nějaký byly, ale tu vizi s tím mám jako mnohem větší. A některé ty služby fungují třeba různým způsobem. Jo? Příklad, taky třeba někdo se ptá, jestli třeba tohle to bude open source. Jo, říkám, že momentálně to jako v plánu není, protože prostě to spravujeme jako velkou aplikaci centrovanou vlastně na tom serveru. Není to něco, co si můžeš stáhnout a jako spustit u sebe. Jo? Třeba kdo chce maximální bezpečí nebo nějakou anonymitu, by nikdo jiný nekoukal na tyho data, tak funguje tady nějaký ACC bot, je to na GitHubu, je to už trochu technický, právě musí člověk jako tomu rozumět, někde sám si udělat server na Azure nebo jako umět to tam deployovat, nějak to spravovat, aktualizovat a podobně. Takže touhle cestou jsem nechtěl jít. Spíš jsem to chtěl skutečně jako postavit jako službu online, kterou jako my budeme mít ve správě, budeme ji průběžně jako aktualizovat, rozšiřovat a nechceme zůstat jenom u toho DCAčka. Jo, velký téma bude ten ta exit strategie, snad se k tomu dostaneme ještě dneska. A pak i ten rebalancing a podobně. Další věc třeba při tom DCAčku, tak my tam umožňujeme i těch pravidelných nákupů si jako udělat víc a každý mu dá třeba nějaký konkrétní název a taky cílovou částku. Takže ty si vlastně můžeš spořit odděleně na nějaký konkrétní cíle. Jo, budeš vědět, že třeba do 3 let by si někdy chtěl koupit auto nový, tak si tam prostě uděláš takhle pravidelný nákup na to auto s nějakou cílovou částkou a uvidíš, jak se k tomu blížíš. Respektive tu investovanou částku a tu aktuální hodnotu a ideálně, když krypto poroste, tak uvidíš, že se k tomu blížíš rychlejš právě díky tomu Bitcoinu. A pak třeba, když si to auto koupíš, tak budeš vědět, že tě stálo třeba vlastně jenom půlku té ceny, protože mezi tím ta kryptoměna ti udělala 100%. A hlavně chceme to dělat teda jako českou službu. Třeba v té době, jak jsem tohle to začal dělat, tak ještě jedna taková konkurence jako to neměla v češtině. A chcem to dělat jako co nejpřívětivější. Právě potkal jsem se s Markem Kiršem, zakladatelem toho Anycoinu. A jako padli jsme si do Vokada, mně se taky strašně líbí ten Anycoin, sám ho používám a domluváme právě tu integraci, jsme vlastně první, kdo je bude integrovat na ty opět rozhraní, takže to tu zatím není. A prostě mě tohle to baví a chtěl jsem do toho jít jako opravdu naplno, jako postavit tu firmu k tomu, účastnit se těch konferencí, pracovat i na té edukaci a tak dál. Takže myslím si, že tohle to tu opravdu zatím není. A ten trh tady je velký a doufám, že se to lidem bude takhle líbit. Když tam přidáme ještě tu další funkci, nebo ty jsi tady teď vlastně zhrnul, jako v čem se to nějakým způsobem liší, ale jsou tam ještě věci, které jsou plánovány a ty jsi několikrát naťukl tu exit strategii, tak to by mělo být co? Nebo mohl bys nám to trochu vysvětlit?
Jo, tak asi řeknu jenom tak obecně. Je to vlastně o tom, jak jako přemýšlet nad tím, kdy je to krypto prodávat, což je pořád jako velký challenge takovej. Je to hodně individuální, prostě každý je v jiný situaci, potřebuje ty peníze jindy a podobně. Já to beru tak, že chci s tím pomoct, protože už jsem ponaučený třeba z takových těch omylů, jako prodat všechno najednou a jako spolehat se na nějaký propad a tak. Takže takhle ne. Chceme udělat jako nějaký by výpočet toho postupného odprodeje, že třeba od nějaký ceny po nějakých procentech nějakou část prodávat. Jo, a tohle to bude jako pěkně vizualizovat na tom webu nějakýma šoupátkama s grafem, ať vidíš, jako když ta cena pak ještě takhle poroste, tak jako tolik už budeš mít odprodáno a podobně. A začne na tom pracovat vlastně hned nějak po tom ostrém spuštění. Takže tohle to ještě nebude po tom ostrém startu, který plánujeme nějak na začátek května, ale přibude to jako velmi rychle potom. Takže na začátku května už bude ostrý start, štosuj.cz. Takhle, co to bude přesně znamenat pro tu službu? Jakože dočkáme se jako otevření pro všechny, protože teďka je to v nějakým uzavřeným režimu, nebo co bude znamenat to oficiální spuštění? Jo, přesně tak. Je to teď jakoby v uzavřeném testování, to znamená, že teď, když přijdeš na tu stránku registrace, tak je tam prostě varování, že to je jenom pro nějaký vybraný e-maily a my kontrolujeme. My jsme tam předem nastavili ty e-maily těch lidí, a kdo nám vyplňoval ten dotazník, takže jenom ty se tam můžou zaregistrovat teď. A hodně makáme na tom Anycoinu právě teďko, takže chceme do toho ostrýho spuštění to mít s tím Anycoinem, takže když pak někdo přijde k nám, tak si bude moci jednoduše zaregistrovat jako nový účet u toho Anycoinu jednoduše přes nás, rovnou se to propojí, pošleš si peníze na účet nebo nastavíš si trvalý příkaz a budeš moc štosovat rovnou v korunách. A kolik vás vlastně je v tom týmu teďka? Kolik lidí na tom pracuje? Jsme vlastně čtyři vývojáři. Jsme dva jako na backendu, na té serverové části a dva frontend vývojáři. Mm-hmm. No a aby se to vlastně uživilo nějakým způsobem, ty jsi ten business model naťukl, ale pojďme se o tom ještě pobavit, jako z čeho to bude žít, protože vlastně je to nějaký, jestli jsem to pochopil správně, když jsme si to vykládali vlastně předtím, tak je to vlastně jako freemium, to znamená nějaká základní verze toho je zadarmo, vlastně pro každýho, a pak jsou tam nějaký ty bonusové služby, je to tak? Nebo bonusový, prémiový, placený. Prémiový funkce, tak řekněme, jo. Přesně tak. Jo, takže business model jednak je tohleto nějaký měsíční předplatný a jednak můžou to být jako nějaký affiliaty, právě třeba registrace na ten Anycoin nebo prodej těch hardwareových trezor peněženek. Určitě jako chceme taky edukovat prostě lidi, vytahujte si to z těch burz k sobě do vlastní peněženky, máte vlastní privátní klíče od toho. Takže víš, taky Trezor tam má nějaký affiliate. A budou vznikat, doufám, jako nějaký další partnerství i třeba s těmi burzama, možná jako na nějakých provizích z těch prodejů jako takových. To se ještě jako ladí všechno tohleto. A mimochodem, když štosuj, ten robot to postupně nakupuje, tak předpokládám, že to zůstává na burze. Nebo se to chová nějak jinak, třeba, že by se to někam posílalo, nebo to vlastně, ta služba s tím nepřichází do kontaktu, že jo? Ta je vlastně napojená jenom přes to API. Říkám to správně. Jo. Jo, a zůstává, tím pádem to, ty kryptoměny všechny zůstávají na burze. Potom nákupu zůstanu na burze, přímo na tom štosuj vidíš, kolik ti tam to leží, jako třeba toho Bitcoinu a těch korun, a vlastně je na tobě, kdy se rozhodneš to vybrat k sobě do peněženky. Jo? Jak důležité říct, na nastavení těch API klíčů, jak to je propojený mezi náma, tak my nemáme oprávnění ani to někam odeslat jinam. Jo? Je to jako z bezpečnostního důvodu, aby nedošlo jako k nějakému hacku nebo podobně, aby prostě na tohle to nemáme právo. Půjde to nastavit individuálně a chystáme to možná s tím Anycoinem, nevím, jestli obecně pro všechny ty exchange, že zvlášť nějaký právo na ten výběr nám budeš moc dát, ale třeba jenom do nějaký whitelistovaný peněženky. Jo? To znamená, že ty tam předem nastavíš na Anycoinu, chci umožnit výběr jenom tady na tu peněženku a jenom na tuto bude poslat. Jo, ne na jinou. A můžeš tam k tomu jako předat to oprávnění a my si tam nastavíme třeba
třeba po každém tom nákupu to tam odeslat, nebo třeba jednou měsíčně, nebo jakmile naspoříš třeba 0,01 bitcoinu, tak z toho odešle. Něco takového, takže Čili z pohledu nějaké bezpečnosti pro uživatele, kdybyste jako vývojáři chtěli udělat nějaký rug pull, tak to vlastně nejde, protože vy nemáte právo toho výběru, vy můžete vlastně jenom nakupovat, případně v té exit Přesně strategii potom prodávat, případně. tak. Jo, tak, přesně tak. Jo. Pojďme se asi podívat na tu HitHit kampaň, která, ty jsi to taky naťukl, teďka už nějakou dobu běží, já to tady mám před sebou otevřený, dívám se na to a vlastně aktuálně už je vybráno 108 tisíc, skoro 109, tam je cíl 200. Jak jsi s tím spokojený zatím? Jsem spokojený. Já myslím, že to jde podle očekávání. Jak jako zpětná vazba od těch lidí, co už to používají, i co to jako sledujou, těší se na to, tak je fakt jako super. A jsem strašně vděčný jako tady za tu kryptokomunitu, která dokáže takovéhle věci podpořit a vlastně ocenit, že tady něco takového vzniká. Takže chci se jako touhletou formou taky poděkovat jako všem, co se rozhodli na to přispět, nebo třeba ještě přispějí po dnešku. A já fakt doufám, že se nám to podaří dotlačit do těch 200 tisíc. A Pro, asi jako proč rovnou to, řeknu, no, na co. no, proč to vzniklo, ta hidden kampaň? Protože jako business model známe, je to nějaký jako komerční projekt, tak proč vznikla hidden kampaň vlastně na 200 tisíc korun? Jo. A vlastně ten největší problém jsem měl, že já se věnuju tomu backend vývoji a já jsem vždycky jako trouble sehnat schopného UI vývojáře. Možná kdo tady sleduje streamy, tak ví, že asi dvakrát jsem tady jako inzeroval přes nějaký donate tobě, že si říkal, že to svíce hledá UI vývojáře. To se třeba tři ozvali, ale pak jako postupně zase skoro všichni odpadli, jo. Nebo prostě všichni jsme to dělali po práci, jako v nějakém svém volném čase. A bylo to jako fakt náročné, šlo to pomalu, nemohli jsme se jako setkávat jak pravidelně. Hrozně to vázlo. Jo, já jsem doufal, že to dokážeme spustit třeba už na konci minulého roku. A bohužel to nešlo. Takže ten hlavní cíl té kampaně je vlastně vybrat nějaké peníze, které můžu teď použít vlastně na zaplacení jako profi webdesignéra, který nám to jako celý předělá, to UI, UX, User Experience, a aby to bylo jako pro toho uživatele co nejpřívětivější, jo. Že tam je skutečně potřeba vyladit spoustu detailů a informací, aby to ten běžný Franta uživatel pochopil. Takže potřeba nějakého profíka na to, no. Takže jde teďka hlavně o pěkný uživatelský, o tu pěknou uživatelskou zkušenost vlastně s tou službou. To já cením, protože to bývá jako úskalí všech tady těchto projektů, víš, protože víš, mám pocit, často to bývá od programátorů pro programátory, ale pak si to bohužel jako nenajde tu cílovku, kterou jako vlastně ta služba hledá, že jo. To je právě trošku ten problém těch jako jiných podobných služeb, co tady jsou. Jo. Mimochodem, my nikde na stránce nemáme slovo jako robot nebo bot. Jo. Prostě mu říkáme pravidelný nákup, tak jako víc lidsky. A tam je spousta možností, jak ten projekt podpořit, aby se vlastně ta cílová částka vybrala. Jsou tam různý, řekněme, ty týry nebo ty balíčky, co si tam můžu Odměny. koupit. A jo, odměny. A co tam třeba je, nebo co ti přijde tak zajímavý? Jo. Tak jak vlastně můžete podpořit ten projekt? Je tam jako velká škála, jako od nějakých 200 jen tak jako za dobrý pocit. Jsou tam právě ty kredity pro platbu těch měsíčních předplatných. Mimochodem těm říkáme štosáky. Rovnou odpovím na jednu otázku, často jako ne, není to žádný shitcoin, prostě jsou to fakt jenom jako takové interní kredity, jako máte třeba na rohlíku nebo na Alze, myslím, byly taky Alzáky. Tady právě už i někdo píše, že Jo? jste amatéři s Hiditem, že jste si měli vydat vlastní token. Tak jak Jo. je teďka móda se vydat si Či nějaký bych svůj šel shitcoin. Takže štosáci svoju jsou čistě pokynizovat. jenom jako interní kredit. Není to žádný DAO. Tak, ne. Ale to byla alternativa, jako vydat buď jako vlastní token, nebo NFTčka, nebo jít to za panem, teď nevím, jak se jmenuje, z Xixo, takže to ne. Že ten HIDIT je jako taková fajn forma, si myslím.
A nabízí mi tam právě nějaké jako reální věci, co právě ten uživatel pak jako zhodnotí jak na té službě nebo jako v reálném životě. Jo. Konkrétně tam teda nějaké jako balíčky těch štosáků právě pro platbu těch předplatných. Vychází to zhruba jako na 2 nebo 4 roky, případně na 100 let. A to nás tam donutilo jako hit napsat jako nějaké omezení, aby jsme tam nepsali jako navždy. Ale má to být jako, že prostě navždy. Takže kdo chce, tak si může rovnou nás tako podpořit a mít jako všechny prémiové funkce jako do konce života. Máme tam odměnu Chci být u toho jako první, která právě, když si ji koupíte, tak dostanete přístup do toho uzavřeného testování na štosuj.cz hned po skončení té kampaně, ještě před tím ostrým startem. Máme tam tričko takhle s logem vyšívaným štosuj.cz a ještě takhle hashtag štosuj na rukávu. A pak tam jsou nějaký týry, jakože bronzový, stříbrný, zlatý, platinový podporovatel projektu, takže vlastně můžete si nechat jako svoje jméno zobrazit na naší stránce, jako v té sekci podporovatelů. A další super věc, co chci fakt teda jako vypíchnout tady, a vidíte to i za mnou, tak jsou právě ručně malované obrazy. Máme takového spřáteleného malíře, od kterého jsem si nechal udělat právě takhle ten malý obraz štosuj.cz s tou raketkou, jak letíme na ten měsíc. A jdou tam zakoupit teda 3 různé velikosti toho obrazu, každý jenom po 3 kusech, takže je to omezený množství. A jako fakt doporučuji, je to super kluk tady z Prahy, takže mrkněte na to. Myslím si, Já že ještě lepší. zmíním, že on se mi ozval taky a já jsem mu Aha. slíbil, že to tady vypromuju, protože to má jako pěkný a samozřejmě přijímá Jo. kryptoměny a já mám takovou tu politiku, Jo. že prostě, když někdo přijímá kryptoměny, tak samozřejmě ho tady akorát zmíním. Jmenuje se Honza Novotný, Jo. kryptoobrazy.cz. On sem tam, jestli jste Jo. si všimli, tak to zavěšuje třeba i do skupiny bitcoinová komunita nebo bitcoinoví spekulanti a namaluje vám, nemusí to být třeba Bitcoin, namaluje klidně i co budete chtít, já nebudu říkat nic škaredýho, ale cokoliv budete chtít, co týče kryptotématiky. Jo. Tak jo, jenom tady jako k tomu upřesním, tam zhruba 3/4 té vybrané částky za tu cenu toho obrazu přes ten HIDIT, tak jde nám a nějaký náklady, asi ta čtvrtina, myslím, no pětina, jako tomu malíři. A jestli nechcete jít přes HIDIT, jako klidně mrkněte přímo na jeho stránky. Pak tam máme nějaký jako hodinu online pokec třeba právě se mnou, jako zakladatelem toho projektu a tak s Kicumem a s Kryptomatesem. Takže taky díky Kubo a Matěji, že jste jako dali svůj čas takhle za podporu tady tomu projektu. A případně nějaká tvoje přednáška, úvod do Bitcoinu, že bys přijel udělat třeba do nějaký firmy Se tady po schválně České dívám, za republice. kolik to tam je, ta přednáška od Kicoma, Je počkej, Kicoma tam, myslím, za přednáška o 10 10 tisíc korun, Jo. jo, tak A? to je upřímně řečeno, když to dělám pro firmy, tak tohle je jako by bylo levný, jo, dneska. Jo. Ale ne, jako vzhledem k tomu, že to jde samozřejmě na Ale podporu toho nevím. projektu, tak si myslím, že je to samozřejmě ideální win-win situace, jako tím ti nechci nic jako špatného. Tak. A A pak mimochodem, nějaký další tam. dneska jsem domlouval jednu přednášku na základní škole a takové věci zase jako rád jdu dělat zadarmo, jo, jenom aby bylo Super. jasno. Hezky, hezky. To je paráda. Jo, a pak teda máme tam nějak ještě 2 jako velké odměny, kdyby se chtěl někdo stát jako vložně sponzorem nebo hlavním sponzorem tady toho projektu, tak tam jsou už jako nějaký vyšší částky za to, že uvítáme spolupráci. A ještě bych tady k tomu chtěl říct, pokud by někdo nechtěl jít přes ten HIDIT, nebo by nás chtěl jako podpořit přímo v Bitcoinu, tak přímo na té stránce stosuj.cz tak máme vyvěšenou i jako adresu Bitcoinové peněženky a i Lightning Network peněženky jako přes LNURL hostovanou paralelní polis, takže můžete poslat jako donate v jakýkoliv výši. A klidně pokud byste chtěli jako něco tady z těch odměn, tak se klidně domluvíme jako za ten donate tím Bitcoinem, jo, že to dostanete taky. A jinak jenom zmíním, ten HIDIT funguje tak, že aby jsme ty peníze dostali, tak se ta cílová částka musí vybrat celá.
Jo, že pokud by se stalo to, že nedosáhneme na těch 200 tisíc, tak se vlastně ty peníze všem vrátí a nedostaneme nic. A, takže budu strašně moc vděčný, pokud se tady to jako podaří a všechno to klapne. A ještě jednou díky všem takhle za tu podporu. A ta kampaň jede od 1. března, je to tak? To znamená marca? Je to tak? No, od prvního asi ne, možná 2. 3. něco takového. A je to na 45 dní, takže bude to končit velikonoční pondělí, nějak ve 3 odpoledne, myslím. A možná budeme chystat nějaký stream třeba na ty poslední 2 hodiny té kampaně, že bychom tam mohli udělat ještě nějakou soutěž k tomu a tak. Uvidím, až se vrátím z toho Miami, z toho Ameriky, jak na to budu mít sílu. Takže kdybyste se chtěli zapojit do nějaký soutěže, můžete sledovat ten třeba náš Twitter a Facebook a tam to určitě bude potom. Dívám se, že nějaká drobná tam přiskočila už teďka, takže už je tam skutečně přes 109 391, aktuálně 54% splněno a dívám se, že dokonce zbývá ještě 19 dní, přátelé, takže pokud budete chtít Štosuj.cz podpořit, tak budeme určitě rádi. Já jako 1% majitel té společnosti, pokud by jednou exitovala třeba za 100 milionů korun, tak z toho budu mít milion, ale myslím si, že exist, 100 milionový exit to asi nebude. Respektive myslím si, že to asi nedoroste do takových obrovských rozměrů, ale bylo by to fajn, že jo? Prostě prodáme to investorům v Silicon Valley. Jako může tam být ambice jít i na nějaký globální trh. Vlastně chystáme lokalizaci do slovenštiny a angličtiny, což pro tu angličtinu jako bude muset vymyslet jiný brand, tam asi jako Štosuj úplně nepůjde. Takže uvidíme, ale... Takže ty máš takovou ambici z toho třeba případně dělat globální produkt, to jsem nevěděl, tak to je dobrá zpráva. Jo. Hele, já jsem i první doménu proto koupil jako cryptoautomation.app a teprve až asi po týdnu mě napadl jako ten český brand a že jít do toho první jako tady v té České republice, ale jako zalíbilo se mi to víc. Hlavně díky spojení s tou komunitou tady budeme vlastně na těch konferencích jako Crypto by Liberci, UTXO tady v Praze, Chaincamp samozřejmě v září. Na každý z nich budu mít i nějaký jako workshop, no, malou přednášku, budem tam se Stánkem, takže určitě jako přijďte podívat se, pokecat. Jo, je to jako super tady ta komunita. Já myslím, že vesměs to zásadní jsme asi probrali, přemýšlím, je tady na tebe spousta dotazů, takže teď je otázka, jestli máš pocit, že jsme řekli všechno podstatné a půjdeme na dotazy, nebo jestli chceš případně ještě něco doplnit. Jo, možná bychom ještě mohli k té exit strategii, teda nakonec, takhle. To teda říkáš, to je funkcionalita, která tam ještě nebude teďka při tom spuštění a bude se vlastně programovat až, řekněme, časem, nebo až na to bude nějaký prostor, až se to nějakým způsobem zajede. Takže tak. To bude fungovat pro ty, kteří budou chtít z toho trhu s Bitcoinem vystupovat, jakože povídej. Jo, přesně tak. Jak jsem říkal, začátkem května ostrý start s tím DCAčkem, snad i s Anycoinem a ta exit strategie hned potom na tom začneme pracovat, jo. Ten první nástřel si myslím, že bude hodně rychle, minimálně nějaká jako kalkulačka v tom UI, případně i jako automatický zadání těch limit orderů na ten prodej, jo, že já dám takový příklad, jo, jak třeba i sám jako přemýšlím na tu exit strategii. Za prvý, já exit strategii považuji, respektive začínám přemýšlet nad prodejem pouze v případě, že ty peníze potřebuju na něco. Jo? Ať už jako na nějaké jako svoje výdaje, nebo koupy něčeho většího, třeba auta, nebo diverzifikace do nějakých jiných assetů. Jo? Já bych nechtěl, aby to bylo vnímané, takže na tom Štosuj.cz to bude jako tradování. Jo, to asi jako nebude úplně aplikace pro tradery, který by spekulovali na to, že ta cena někde prodají a ono to bude níž a koupí to níž levněji. Jo? Takže to jenom říkám takhle na začátek. Nicméně, ty se můžeš rozhodnout, že na nějaký úrovni něco prodáš a pak, kdyby teda náhodou to šlo níž, tak se můžeš rozhodnout to zase dokoupit. Jo? Takže budeš mít jako víc Bitcoinu nakonec. Takže něco takového tam chceme vymyslet i zautomatizovat. Takže bude to moc vypadat například takhle.
Řekneš si, že chceš od 80 tisíc dolarů za Bitcoin začít odprodávat. A chceš odprodávat jenom postupně a třeba jenom část z toho růstu té hodnoty. Jo? Takže příklad. Každých 4% růstu prodám 2% té celkové hodnoty, respektive 50% z toho nárůstu té hodnoty. Takže vlastně to celkový tvoje portfolio pořád poroste, ale jenom polovičním tempem. Jo? Takže musíš jako takhle exitovat vlastně v tom bullrunu, kdy ta cena roste a vytahovat teda ten zisk během toho růstu. A já chci říct jenom, že vlastně mi se takováhle věc přímo stala, nebo já jsem měl vlastně nastavenou svou strategii tak, že budu prodávat na od bylo to od 40, jo, od 40 tisíc, 40, 60, 80, tam už jsme se teda nepodívali, ale vlastně na těch 40 tisících já jsem prodával svých první svoje 4% a že jo, tam máš toho jako, že tak něco jako vybereš, přece jenom prostě, když to nakupuješ někde nízko, tak jsem něco vybral. A právě ono to tam jako nepokračovalo a zřítilo se to. A zřítilo se to až někam na 30. A vlastně pro tebe v tu chvíli celku lákavý si říct, OK, ale tady mám prostě možnost nakoupit s penězma, který jsem před chvilkou vybral, nakoupit vlastně dip o nějakých jako 20% níž. Jo. Čili to je vlastně tak, jak funguje ten exit, nebo respektive štosuj.cz u té exit strategie. Je to tak? Je to tak, já vím, že ty jsi měl ten výpočet jakoby trošku jiný. To asi jo, no. Já jsem ho doteď moc nepochopil, protože ne, ty ne. Vycházel z toho, kolik chceš prodat Bitcoinu. Celkově. Když to já nad celkově, nebo na nějakých levelech. Když to já s tím nad tím přemýšlím spíš tak, že roste mi nějaká fiatová hodnota v korunách, a chci z toho vytahovat ty koruny a postupně tak, jak roste ta hodnota. Rozumím. V těch korunách. Jo? Čili tvoje ideální, účetní jednotka je koruna, moje účetní jednotka je Bitcoin, jak kdyby. No, ty přemýšlíš, kolik prodáš Bitcoinu, já přemýšlím, kolik dostanu za ten prodej toho Bitcoinu. Víš? Jo, respektive jo. Je takový psychologický efekt trošku, že ty vlastně tímhle tím způsobem můžeš prodávat, ale nikdy nemáš míň. Když odprodáš jenom část toho růstu, tak ti to tvoje jmění pořád roste, i když prodáváš. No, to je pravda, že možná potom je jednodušší prodat, protože když to měříš v korunách, tak tě to tak nebolí, protože upřímně, když jsem prodával Bitcoin vlastně, tak mě jako bolel každý ten prodej toho Bitcoinu, že jsem se ho vlastně jako zbavovat nechtěl, ale říkal jsem si, že už tu chvíli jsem v tom byl, jako byl tak, řekněme, přeexponovaný, že to jako bylo rozumný i se jako sichrovat pro nějaký případný bear market. No, to vlastně pak přišel, takže bylo vlastně všechno dobrý. Jo, záleží, ale každý to má individuální, každý může začít prodávat jako od různých cen, různou strategií. Těch možností tam bude víc, tohle byl jako jeden příklad, co jsem řekl. Mimochodem já potom někdy na Discordu budu chtít udělat jako diskuzní skupinu tady o tom. Mimochodem máme tam i kanál právě zaměřený na tu exit strategii, kdy už jako to trošku probíráme. A než přijde čas na tu implementaci, tak uděláme klidně nějaký jako video call takhle s lidma, který to zajímá nebo mají k tomu něco co říct. A zase pozbírám ten feedback a zkusíme to vyladit tak, aby to bylo jako co nejzajímavější pro hodně lidí. Dobrá. Možná bych k tomu ještě řekl, jak jsem zmiňoval to spoření jako na ty konkrétní cíle, takže to je jako jeden způsob, jak přemýšlet nad tím exitem, jo. Nehledě tady na tu strategii od prodeje od nějaký částky, ale zkrátka to, když ten člověk už jako přejde na to, že ne, že by si spořil každý měsíc nějakou částku do Bitcoinu, ale spíš do toho režimu, já jsem to jeden čas taky tak měl, že všechno, co ti přijde, dáš do Bitcoinu a necháš si jenom to, co jako skutečně potřebuješ, jo, ale veškerý jako spoření, co by ti leželo na spořícím účtu, tak už nemám na spořícím účtu, mám to v Bitcoinu prostě, jo. Takže já jsem třeba dělal to, jestli někdo znáte, používáte Airbank, tam na spořícím účtu si můžete vytvořit jako obálky,
kam si můžete přesouvat peníze a ty použít pak právě třeba na nějaký ten konkrétní účel. Tak podobně já to vidím tady s tím štosuj.cz. Jo. Ty si můžeš udělat jako obálku, prostě pravidelný nákup tady na auto, na telefon, nebo třeba stavíš barák, tak třeba chceš bazén. Jo, a je jedno, jestli ten bazén budeš mít tohle léto, anebo třeba až za 2 roky. Prostě chceš bazén, potřebuješ na to třeba, já nevím, kolik z těch bazény, 300 tisíc. 340 tisíc, asi podle toho, jak velký. No, no. Tak si tam prostě děláš jako pravidelné spoření a jakmile to dosáhne té částky, tak to vybereš. Protože jsi měl prostě ten cíl a víš, že se ti to mezi tím znásobilo třeba na dvojnásobek, takže tě ten bazén stál jako polovinu. Jo? Mm-hmm. Jo, a ještě tu mám poznámku, teda tohle to vlastně půjde použít i vlastně na exit těch altcoinů do bitcoinu. Mm-hmm. To bylo jako zajímavý. Jo, když třeba nakoupíš někde něco, třeba teď, já nevím, plácnu Cardano, ADA byla hodně dole jako vůči bitcoinu, třeba poroste, nevím. Teď trenduje ApeCoin hlavně, mám pocit. Nevím. A nebo i ten Ether do bitcoinu, jo, prostě... Mm-hmm. Máš nakoupený nějaký altcoin a zapneš si tu exit strategii na ten měnový pár třeba ETH, BTC a bude se ti vlastně prodávat ten Ether do Bitcoinu, když poroste. Budeš to mít automatizovaný, takže se tak o to nemusí starat. A asi to hlavní, co jsem ještě neřekl, teda jedna věc je ten prodej, ale chcem právě udělat i to, že si nastavíš, že OK, prodávám to, vybírám zisk, jsem s tím OK, že nikdy to nemusí jít níž, ale kdyby to šlo níž, tak si nastavíš třeba, že při minus 10-20% propadu se ti to zase nakoupí. A tohle to vlastně může být automatizovaný a dělat to i jako do kolečka. Je to už svým způsobem nějak jako trading trochu je asi, ale chci pořád to vnímám jako ten exit a prostě nějaký jako následný dokup. Jo? Protože člověk musí být OK s tím, že když to něco prodá, tak už to nemusí nikdy nakoupit níž. Mm-hmm. To je to takový jako rebalancing, že jo, v podstatě. Nebo... Tak jo. Můžeš tomu říkat rebalancing, nebo to znít jako trading možná. OK, můžeme se pustit na ty dotazy od diváků, nebo tam máš ještě nějakou poznámku? Já to rychle prolídnu, ale myslím, že jsme to probrali všechno. Super. Jo, hele, pojďme na otázky. Pojďme se podívat, na co se ptáte a samozřejmě můžete se ptát i dál, jak říkám, link je v popisku videa a plus ten QR kód v obraze, můžete ještě samozřejmě zavěšovat další dotazy. Luboš se ptá asi zřejmě na tvou, řekněme, historii v General Bytes. V ATMkách jsou kamery, co se děje s tím záznamem? Mm-hmm. Tak ty kamery jsou vlastně použitý na čtení toho QR kódu, respektive ty občanky, ale je to prostě za takovým sklíčkem, který jako ta kamera dokáže snímat kdykoliv, co se děje před tím bankomatem. Mm-hmm. Čili otázka... Pravdě, já si nejsem si jistý, jestli to je nějak jako automatizované a vím, že tam je někde funkce, že kdykoliv ten operátor se může podívat jako na aktuální fotku a snad i video teďko, co se děje u toho bankomatu, jo. Protože řeší se spoustu těch věcí na dálku. Ty operátoři klidně někdy třeba v té Kanadě to mají prostě stovky nebo tisíce kilometrů jako daleko k těm bankomatům, že je to pro ně obtížné tam přijet, řešit něco osobně. Co se s tím děje, ten operátor se na to může podívat, no. Čili to hodně v gesci, řekněme, toho samotného operátora. Tak, okay. Jo. Myslivna, a co bylo nebo je motivací pro vytvoření další služby pro DCI nákup na burzách, v čem je má být lepší než alternativy? Žádný hejt, jen zvědavost. Nicméně to jsme asi probrali ty jo. Hlavní rozdíly, chceš to třeba ještě nějak zhrnout? Myslím, že jsme to řekli všechno. I jsem koukal tady na ten dotaz i na ten link, co tam v tom u toho je a právě jmenuje tyhle ty dvě služby, o kterých jsem mluvil, takže už jsme probrali. Gordy se ptá, čau Gordy, ahoj, děkuju za nekonečný technický support s mýma problémama. Bude Lightning?
Bude na tom Anycoinu, takže vklad i výběr přes Bitcoin půjde přes Lightning. Tady Mimochodem, ještě. jestli tam mám Cordyho. Gordy, já jsem ti jednou psal na Discordu a nedostal jsem odpověď od tebe. Já jsem právě řešil taky jako přijímání Lightningu přímo na Štosuj, právě na platby těch předplatných. A zatím jsme to odložili teda, takže to ještě jako nepotřebuju, ale odkázal mě na tebe právě, myslím, Kicom a snad i Martin On Kuchař. nemá čas, on dělá support jenom mě. Já ho ještě pingnu. Já ho ještě pingnu, Gordio. Oj, já zatím to A nehoří. ještě jsem tady viděl dotaz, který sice není tady na slajdu, ale zaujal mě, jak to bude, když budu chtít prodávat v rámci té exit strategie, ale budu mít ty kryptoměny u sebe na Trezoru. To mi v tom případě asi to svůj moc nepomůže, je to tak? To nepomůže, ale jako počítáme s tím, že ten člověk nemusí mít celý to jmění na té burze. Jo, takže ten výpočet uděláš tak, že si tam zadáš, jaký množství máš na nějaký třeba svojí voletce, prostě mimo tu burzu, a k tomu se automaticky připočítá to množství, co máš teď aktuálně na té burze. A vlastně vypočte ti to ty limit ordery, na jaký úrovně to dát, a ukáže ti i vlastně, kolik z toho množství tam můžeš udělat jako hned teď s tím tvým zůstatkem, případně kolik si tam poslat, abys měl třeba na dalších 5 orderů tam to množství na té burze. No. Takže může to být určitý risk, jako nechá to nějakou delší dobu na té burze, ale aspoň to omezíme takhle na to, že si tam prostě pošleš jenom, kolik potřebuješ na ty dalších x orderů. A anonym se ptá, v jakém jazyce je napsaná služba Štosuj.cz? Hlavně mě zajímá ten bot, který nakupuje. Myslím, jako v programovacím jazyce, asi to chápu. Jo, předpokládám, že jo. Jo, jasně, hele, používám tam nejnovější Java 17 na Spring Boot frameworku. Máme MariaDB databázi a na tom frontendu, tak tam běží React. A tady se ptá ven anonymní DCA. Jo. Hele, častá otázka jako na KYC a jak to dělat anonymně nebo jako bez KYC. Tohle je důležité říct, jako já chci pomoct s tou automatizací, jo, že to skutečně bude prováděný pravidelně, a to bohužel jako bez KYC jde blbě, respektive nevím o žádné cestě, jak to udělat teď. Vždycky je tam nutný nějaký manuální krok. Prostě, když si to chceš nastavit pravidelně, trvalým příkazem z účtu, aby ses o to nemusel starat, tak i kdyby třeba po tobě ta směnárna třeba do těch 25 000 to KYC nechtěla, jako třeba ten Anycoin, tak stejně posíláš to tam ze svého bankovního účtu a oni moc dobře vědí, jako kdo jsi. Takže to stejně není jako KYC. A jako já nemůžu zprostředkovat automatizovaný nějaký vexl někde, nebo no, Je to nereálné. Já nebyl jsem to ten řešil dobrý. vlastně i v rámci podcastu Stekuj.cz jako u Pepitětka a vlastně on říkal, že na to dojela ta služba Morsec, což Jo. mělo být ne úplně nákupní robot, ale vlastně jako taky pravidelný nákupy do Bitcoinu. Jo. A oni prostě neprolezli, přestože to, pokud chceš někde online, někde buď s kartama nebo s účtama, nelze prostě. Jo, tady k tomu jsem právě možná chtěl říct. Párkrát se mi stalo, že mi někdo řekl, Štosuj.cz, to je ta služba, co dělá Pepa Tětek, ne? ale to chci říct ten rozdíl právě. A mimochodem jsem s Pepou Tětkem taky často mluvil a jako konzultoval tohleto. A oni vlastně se snažili budovat službu morsec.cz, jenže oni chtěli právě přijímat ty peníze od těch uživatelů, dělat tu směnu a posílat jim to nakoupené krypto. A právě klikli na tom, na té byrokracii, na tom KYC a všem tady těm právním záležitostem a museli to bohužel jako zrušit ten projekt. Jo. Takže to jsem věděl od začátku, že touhle cestou to je téměř neprůchozí, nebo trvalo by to strašně dlouho, potřeboval bych x dalších právníků a podobně. Takže jsem šel tou cestou jenom jako toho nástroje, který si propojíš s těma burzama, a my vlastně jenom posíláme příkazy k těm objednávkám, ale vlastně to KYC dělat nebudeme.
máš vlastně výhodu, že nepřicházíš s těma penězma vůbec do styku, že? Jakože Tak, jo. je to vlastně jenom záležitost té burzy, která za tebe řeší ty otravné věci, jako je KYC a ML. Anonym se ptá, bude služba zdarma nebo placená a proč další, když jich v České republice několik, v čem bude lepší? To jsme probrali. Zdarma nebo placená je vlastně ten freemium. Taky jsme probrali a je to popsané i konkrétně ty funkce v popisu té hit-hit kampaně, tak tam se klidně mrkněte. Hmm. Tady se někdo ptal na link na ten hitit, ale v podstatě stačí, když jdete na stosuj.cz, respektive stosuj.cz, tam je přímo proklik na tu kampaň. Mindbro se ptá, co všechno bude muset člověk poskytnout na registraci účtu a co KYC, budete to řešit nebo nemusíte? Tady zase... My nebudeme řešit KYC, takže záleží na té burze, jaký podmínky má Coinbase, Binance. Na tom Anycoinu je to těch prvních 25 000 korun bez KYC. Takže až potom to bude nutné. Anonym se ptá otázka na Luboše i Kicoma. V jakých intervalech máte DCA? Každý den, týden nebo měsíc? Mm-hmm. Tak ty máš asi každý týden ten stream, ne? Tak to je takový DCA. Hele, začni, já řeknu potom. Jo, ok. Já už si jedu jako na tom štosuj.cz vlastně několik těch botů jako paralelně, abych to zároveň i zkoušel, takže já to mám i na měsíc, i na týden, i na každých x dní, i na každý jeden den dokonce, myslím. Což je, myslím, vidět i v tom videu na tom hit-hitu, tam, kde jsou záběry na tu aplikaci, tak to tam je vidět, že mi to běží už někdy od 20. prosince, myslím. Což bylo zajímavé, že ta cena byla jako docela jako velká, tenkrát v tom prosinci, pak to šlo hodně dolů, takže tam třeba někde na tom videu je i třeba screenshot, jako kde jsem byl třeba 30% v mínusu a teď už jsem jako zase v plusu, že ty DCAčka každý ten den, asi za 10 eur jsem to tam měl, mám pořád, takže mi to krásně snížilo tu průměrnou nákupní cenu. A teď, když to roste, tak se to jako znásobuje víc, no, to je super. Jinak asi, abych jako odpověděl, kdybych jako to měl jenom jako jeden nákup, tak se snažím tu částku, kterou celkově měsíčně z každý vejplaty tam chci dát, rozdělit na co nejmenší jako frekvenci, na co nejmenší částku. Takže podle toho, jaká je nejmenší nákupní jako částka na týden burze, jo, třeba na Binance 10 eur, na Coinbase Pro je to myslím dokonce jenom 1 euro, anebo to množství bitcoinu, třeba Anycoin to má omezený množstvím, teď nevím přesně úplně kolik to je, něco jako 0,2 mili bitcoinu, něco takového, což jako se pak mění v té korunové částce, jak ta cena jako osciluje. Já si myslím, že ideální frekvence je tak třeba každý 3-4 dny. A možná, teďko jsem si vzpomněl, říkali jsme vůbec o té strategii nákupu s těma limit orderama? Možná ne, viď? Asi ne. Tam je vlastně různá možnost toho nastavení, toho DCA, že? Tak. Jsme to asi nějak přeskočili, tohleto. Tak to ještě dopovím, že vlastně kromě toho, že... A je to jedna z těch výhod jako proti těm nějakým dalším řešením taky. Kromě toho, že si nastavíš třeba nakupovat každý týden v pondělí, jako za aktuální cenu, tak můžeš jako spekulovat, že by ta cena mohla spadnout během toho týdne. Takže si tam vybereš strategii jako limit a zadáš si, že chceš zadat limit order třeba na minus 2%. A můžeš udělat i víc, takže dáš třeba jeden na minus 2%, minus 4%, třeba minus 10%. A ten první, limit order, ten se vždycky provede, respektive za tu částku, i kdyby tam ta cena nespadla. Jo, příklad, v pondělí se otevře, je cena 40 000 dolarů a máš o 2% níž tu částku. Takže se otevře o 2% níž. Pokud během toho týdne tam spadne ta cena, tak se automaticky uzavře ten limit order, provede se. A další týden se zase vytvoří od té aktuální ceny o ty 2% níž. Pokud ta cena neklesne, tak se na konci toho týdne nakoupí za tu částku za aktuální cenu. Jo, protože prostě DCAčko chceš kupovat každý týden nehledě na tu cenu. Jo, takže prostě někdy ti ta spekulace na ten pokles vyjde, někdy ne.
A u těch dalších limit orderů, ten druhý a další, tak si můžeš zaškrtnout, jestli chceš právě na konci toho týdne za tu částku nakoupit, i když tam ta cena nespadne, anebo ne. Jo, takže je to pro takový účel, že třeba tam máš nějaké jako částky pravidelný na každý týden a pak tam máš nějakou větší částku, kterou chceš ale nakoupit jenom při nějakém větším propadu. Jo, takže si tam dáš třeba minus 2%, minus 4% a pak třeba těch minus 10%. A tady ten order si zaškrtne, že chceš nakoupit jenom skutečně, pokud to tam ta cena padne, ale nechceš kupovat za tu větší částku každý ten týden. Takže vlastně dá se říct, že štosuj.cz jde jak pro toho stekera, který si to jednou nastaví nějak jednoduše a prostě každý týden nebo každý 3 dny si bude posílat peníze, tak i lidi, kteří si s tím vlastně chcou takhle hrát, nastavovat si třeba ty limitky, Jo. případně potom rebalancing, strategie, že tam vlastně jsou Přesně. to, tam spoustu jako rozšířených feature. OK. Jo. Já jenom Asi ještě, nějaký, no pověz jenom to. poslední věc tady k tomu. Ptají se nás taky lidi třeba na tom Discordu, jestli je teda jako výhodnější kupovat to za ten market order nebo za ty limit ordery. A já jsem tak nějak jako došel k tomu, že dlouhodobě budou lepší ty limit ordery, ale jako s nějakým malým nastaveným procentem. No, prostě každý týden nevychytáte 10% propad. Jo? Ale když tam třeba nastavíte každý týden 2-3% propad možná, tak je to celkem realistický. V nějakém bull marketu jako je to horší, ale vlastně když si uvědomíš, že to nejhorší, co se ti může stát, že se ti nikdy nepodaří nakoupit v tom propadu, tak je to vlastně to samé, jako kdyby si nakupoval za tu aktuální cenu, jenom jako o ten jeden týden později. Jo, protože se prostě provedou ty market ordery jenom jako ne od začátku toho týdne, ale jako na konci toho týdne. Takže je to jenom celý jako posunutý o ten jeden týden. Takže vlastně se ti vyplácí ta strategie s těma limit orderama v momentě, kdy díky těm propadům vyděláš, no koupíš víc bitcoinu, než bys koupil ten první týden za tu původní částku malou. Jo. Jo. Možná je to o nějakým dlouhodobým sledování i toho, jako co se vyplatí, že si to každý bude moct třeba otestovat, co ve výsledku třeba pro něho funguje líp. A jenom, aby to všichni, jenom aby to zbytečně nepřekombinovali. Každopádně já jenom ještě odpovím na tu otázku, v jakých intervalech mám to DCA já. A já jsem takový speciální případ, že jo, prostě, protože jak jsem mockrát tady říkal, já už jako svoje peníze jako fiat aktivně do Bitcoinu neposílám, ale to se tady v celku jako ví, že prostě nějakým způsobem ten Bitcoin vydělávám, ale vlastně každý mi ho posílá trošku jinak, jo. Jednak jsou to ty úterní streamy, takže to je s takovou železnou pravidelností, tady nějaký saty přijdou, dneska se dívám, že už tady přišli, já se k tomu, přátelé, za chviličku dostanu. Ještě k těm vašim donatům moc za ně děkuju. Takže to je nějaká úterní štosovačka. Potom, že jo, mám nějaký afil třeba právě s Anycoinem, kde když někdo nakoupí, tak mi ty peníze přijdou, to se uzavírá každý den, takže jako většinou to není za ten den nic, ale prostě tak, jak tam ten člověk přijde a je tam ten afil, tak mi to, tak to z něho prostě jako padne ten daný den. A pak, a to je asi nejvíc, co já jako si spořím v Bitcoinu, upřímně řečeno, jsou výplaty z Trezoru, z afil spolupráce s Trezorem, a to je jako by z toho mýho štosování ta největší částka, a ta teda bohužel chodí jenom jednou za měsíc, protože je to, tam je to prostě nastavené, takže jednou za měsíc se spočtou ty katy, oni navíc, tam je taková čekací lhůta, jestli třeba někdo nevrátí ten Trezor zpátky a tak dále, takže se to vlastně počítá po zpátku jako 2 měsíce a pak se to uzavírá. A ta eurová hodnota se převede vlastně na Bitcoin a ten mi přijde a tam je to teda tím pádem jednou za měsíc. Takže já vlastně mám takový jako kombinace všeho. Jo, jakože týdenní, denní a tu, ale tam není to úplně tak dáno, že já bych to takhle chtěl, ale že to tak mám přirozeně, protože jak jsem říkal, svoje peníze. Já dneska z toho, co vydělám, jak kdyby ve fiatu, je takový jako provoz toho, co tady jako provádím a nějakého mýho života a zbytek vlastně to spoření v tom, takže takhle. Jo, bych ještě asi jenom na závěr k těm limit orderům řekl, že neberte to jako tak, že obecně to DCAčko, že vám jako ujíždí nějaká příležitost, že jste nedokázali nakoupit dřív. Jo, prostě to DCAčko je o tom, že fakt jako kupujete za jako ať je cena jakákoliv.
A tím, že se ten limit order jako nenaplní, neznamená to, že vám jste jako přišli o tu příležitost nakoupit před tím týdnem jako výhodnějc, ale spíš se na to dívat jako, že fakt dlouhodobě ty všechny, každý naplněný ten limit order je do plusu. Jo, a mělo by to ve výsledku výhodnější. Jinak jako ještě takový moudro jedno, jako co jsem měl v poznámce, jsem si všiml teď, ale neřekli jsme to. Já si myslím, že jako neexistuje špatný čas na nákup Bitcoinu. Jo, je to jenom o tom, jak jako dlouho si potom počkáš na nějaké zhodnocení. A hodně mi pomohlo jako s psychikou nestarat se o to, jako neřešit takový ty ušlý příležitosti. Jo? To, že tahle vypumpuje Dogecoin nebo Shiba Inu prostě o 1000%, já se tím nebudu zabývat, já si z toho nebudu trhat vlasy, jakože mi ušla tady ta příležitost. Ne, prostě se soustředím na to, jako co je pro mě důležitý, věřím tomu dlouhodobě, když to spadne, to jsme taky vlastně asi neřekli, já si jako věřím, že to DCAčko jako super možnost naprosto pro všechny, kteří můžou několik stovek, několik tisíc měsíčně si tam odlejvat pravidelně z výplaty. A vždycky největší dilema je takový, když se chceš rozhodnout investovat nějakou větší částku jako jednorázově. Jo, tak jak to udělat? Jo. A to třeba dělám tak, že si taky rozložím třeba jako minimálně na pár dní nebo týdnů jako tu větší částku. Ale i kdybys to koupil najednou, já si myslím, a pak to spadlo, si myslím, že to není chyba. Prostě ten Bitcoin se tam vrátí a spíš asi, jestli si někdo z toho dělá nervy, tak možná bych řekl, že to je spíš takovou hamižností, protože ve výsledku jde jenom o to, jak nízkou průměrnou nákupní cenu máš. Takže když jsi spokojený třeba teďko s tím nakupovat za 48 tisíc dolarů a prostě na $500 000 to prodáš za desetinásobek, tak paráda. Jo, jako nemusíš být hamižný a chtít jako nákupní cenu 30 tisíc dolarů, že? Jo, tak ten samozřejmě ten dlouhodobý, to dlouhodobý štosování se ukazuje jako něco nepřekonatelného v podstatě, to jsou na to celý články, že jo, na celý ten web, jak to je DCA nebo DCA BTC, kdy si můžeš jako spočítat, kdybys do toho dával poslední 4 roky takovou částku, to Jo. schválně zkusím Taky najít, je to chystáme. DCA Ale ono BTC.com. je to rozbitý ten web. Hele, zrovna Aby... teďka teda funguje, zrovna, ale, No, ono ne, ale a funguje, už se... ale ty Už se data na to tam nejsou. dívám, jo, data jsou špatný, data tam chybí. On byl bývalo to dobrá věc, asi to úplně nefunguje tak, jak má. Pojďme zpátky na ty No. otázky. Ale uděláme DCA kalkulačku jako přímo u nás na Jo, štosuj.cz. skvělý, skvělý. D se ptá, dává smysl si spořit menší částky v Litecoinu? To se musíš rozhodnout sám. Mně to smysl nedává spořit jakoukoliv částku do Litecoinu. Já k tomu jenom doplním, že dřív jsem snad, ne že bych si do něho úplně spořil, ale měl jsem ho nakoupený, dneska už ho nemám a je mi toho coinu vlastně tak trošku líto, protože to byl v celku takový můj oblíbenec a myslím si, že má Jo. třeba smysl, pokud ho někdo má, tak s ním třeba zaplatit a jako platební coin je to pořád jako skvělá věc a nedávno jsem ho taky zase použil i na převod mezi burzama, protože nevím, jestli to tak je pořád, ale na Binance byl poměrně velký poplatek za vybrání Bitcoinu a za vybrání Litecoinu To ne. pořád, no. Na to někdo třeba dřív používal XRP, jenže XRP teďka nejde zobchodovat na Coinbase, protože je tam zakázaný, takže Jo. já jsem se zase vrátil v těchto případech na používání Litecoinu, protože tyhle ty burzy nemají implementovaný Lightning. Takže za mě taky ne, za mě bohužel taky ne. Bohužel musíme takto odsoudit už Litecoin, bohužel se propadl, myslím, už pod první 20 kryptoměn, ještě nedávno byl v první 500, není to tak dávno, co tam byl, že jo. Anonym se ptá, bude možná registrace login přes LNURL? To nevím přesně, jak si představit. Registrovat se přes Lightning Network. To se bude muset potkat Nikdy mě asi. to nenapadlo, řešit to tímhle tím způsobem, takže zatím asi ne. Máme tam jako login norma přes e-mail. Jestli možná někdy budeme dělat i třeba takový ten jednoduchý login jako přes Google, Facebook a další, nevím.
To je taky trošku hra jako s těma osobníma údajama, nebo co se Jasně, tam no. jako přetejká jako za ty informace. Asi moc ne, ale Hele, asi zůstaneme u e-mailu. Leno Udel, to by ti možná Gordy poradil, každopádně pak by to ve výsledku používal on a třeba ještě tady tazatel, jo, ale jinak si myslím, že ten e-mail a heslo je pořád pro většinu lidí úplně v pohodě funkční. Ondra Novák se tady ptá, který taky provozuje nějak podobnou věc nebo bota, No. neláká tě z toho nakonec udělat plnohodnotného robota? Ne. Ale jako Ondru sleduju jako v bitcoinových gamblerech a spekulantech a jsem koukal na ty jeho webináře, na ten jeho MMBot, co dělá. Je to hodně pokročilej robot jako s úžasným nastavením a mě osobně tohleto nezajímá, protože vyžaduje to jak už nějakou jako technickou znalost, nějaký prostě sledování toho. Není to tak, že si to jednou nastavíš. Vím, že někdy se s tím pere, že to nějak jako musí průběžně poupravovat nějaký parametry podle toho, jaká je situace na trhu a jestli očeká, jestli to půjde nahoru nebo dolů. Já si myslím už jenom, že tou automatizovanou exit strategií pokryjeme jako docela dost těch use caseů. Jak jako směnu třeba těch altcoinů do Bitcoinu, i jako do toho fiatu. Víc jako tradování tam asi zanášet nebudu chtít. Uvidíme časem. A Anonym se ptá, jestli Kico Mamate jsou také součástí projektu, na to jsme odpověděli. A Jonáš se ptá, plánujete implementovat Simplecoin? My budeme postupně přidávat jako ty další burzy především. Simplecoin vlastně stejně jako Anycoin, tak jsou směnárna. A pokud jsem se dobře koukal naposled, tak nemají to otevřený API rozhraní. Což neměl ani Anycoin, ale s nima to teda jako řešíme, že to možný bude. Uvidíme časem, já to nechci jako úplně zavrhovat, ale hodně se nám líbí ta spolupráce s tím Anycoinem a asi nebude důvod implementovat nějakou jinou směnárnu. Co bychom ale chtěli, asi na to přijde někdy čas, implementovat tu českou burzu CoinMate, který mě jako oslovili. Na to se tady taky někdo ptal mimochodem, takže Jo, to je. super, tak to rovnou zodpovím. Já jsem ten CoinMate se snažil integrovat už někdy v tom září. A měl jsem s tím několik technických zádrhelů, jako s tím jejich apíčkem. A ještě ani nebyla v češtině ta služba tenkrát. A ten jejich design, jako s prominutím, je otřesný. Jo, je zastaralý, asi 7 let starý web. Takže jsem to ani jako nechtěl moc nikomu doporučovat. Nicméně ten CoinMate jako hodně do toho šlape teďko. Já bych se Vlastně tady měli tam. Simplecoinu trochu zastal, nebo takhle, já vím, že teď se tam pracuje na nějakým redesignu celého toho webu, takže Jo, si myslím, jsem chtěl říct. že se to v blízké době snad zlepší. Já se bavím o CoinMate teďko a ty si řekl SimpleCoin. Jo tak, aha, ale počkej, tak Teď se bavím o CoinMate. protože otázka byla na Simplecoin, jestli budeš Ano, a implementovat já jsem Simple. odpovídal, že asi nebude důvod integrovat jinou Jo tak, jo směnárnu, tak, aha. ale že by mělo smysl integrovat tu českou burzu CoinMate. A začal jsem říkat, že už jsem je integroval jako už někdy v tom září a měl jsem s tím technické problémy Jo. a ani ta služba se mi moc nelíbila. Nicméně přišla tam nějaká investice od Mytonu do nich, hodně šlapou jako jak do toho vývoje, tak taky chystají redesign na léto. Budou přidávat další kryptoměny tam, teď jich má jako fakt málo. Mají tam ty dinosaury, prostě ten Litecoin jako XRP, Bitcoin Cash. Přidali Cardano teda, OK. Ale já jsem se tenkrát rozhodl tu integraci jako vyhodit, protože to bylo prostě neproveditelné pro mě v tom stavu tenkrát. Ale oni mě teď oslovili asi před 2 týdny, že už mě zaregistrovali a vlastně oni přišli za mnou. A že by tam nějaká ta spolupráce jako smysl měla. A začali jsme se jako o tom bavit a zrovna dneska měli nějakou prezentaci tady v Praze. Já jsem tam byl na první asi hodinku, tak jsem se tam i pokecal s tím zakladatelem toho CoinMateu. Myslím, že jsem ho měl na streamu taky, ten
David? Ne, Dan. Dan. Já si totiž, počkej, já si pletu, oni jsou dva a jeden dělá Confirmu a druhý dělá, CoinMint. Jo, a jeden se jmenuje Dan. Taky oba jsem tam potkal, no. A u toho druhého jsem zapomněl jméno. Ježiš, jo, nicméně jako budem v kontaktu s nima a myslím si, že to má smysl tohleto naintegrovat na to, že to jsou i. Já si myslím, že právě třeba po té investici toho Mytonu, že do toho teďka budou jako šlapat a vlastně jo. Oni když tady byli, tak říkali taky, že co se týče právě třeba jako toho interfejsu, že jako vědí, že by to chtělo nějaký refresh. Jo, a rovnou teda jsem tady možná propálil něco, že vlastně, že Simplecoin taky pracuje na nějakým jako zlepšení toho UX. On přece jenom tyhle ty služby jsou poměrně všechny jako už jako letitý, řekněme, a nějak jako fungovaly. Takže si myslím, že se teďka budou zaměřovat na zpříjemnění té, nebo zmodernění toho uživatelského rozhraní. Na webu nejsou podmínky služby pro registraci a na justice.cz mi to žádné SROč to svoji nenašlo. Kdy to tam bude? Já myslím, že ty SROčka se asi nějakou dobu propisujou, nebo? Přesně tak. My jsme to minulý týden v úterý sepisovali u toho notáře a teď právě čekáme na jako potvrzení vytvoření toho IČ. Snad zítra to bude, protože v pátek odlítám do toho Miami a potřebovali bychom ještě předtím stihnout založit bankovní účet pro to, kam musíme už jako s tím IČem. Jinak samozřejmě bude to dohledatelný, ta firma se bude jmenovat Stosuj SRO. A anonym se ptá, zhání Luboš nějakou IT pomoc? Jsme tým 3 backend vývojářů a Bitcoin nadšenců a rádi bychom se zapojili neplaceně. Neplaceně, zajímavý. klidně mi, hele, napište mi na e-mail, je na webu vystavené, je to stosuj.cz@gmail.com a třeba něco vymyslíme. Hele, případně možná na tom Discordu můžete se spojit nebo podebatovat. Začně přes ten e-mail se propojit a uvidíme potom, kam to povede. Jinak říkám, teď jako další 2 týdny budu pryč v té Americe, takže se budu vracet až na ty Velikonoce a ten konec do toho ostrýho spuštění teda bude jako hodně drsnej ještě. Ale možná by tam mělo šlo něco jako vyčlenit trošku bokem, s čím pomoct. Uvidíme. Hele, díky za nabídku a napište na ten mail. OK, v tom případě se dívám, že všechny důležité věci jsme asi probrali, respektive ty dotazy už se potom hodně točí pořád do kolečka, takže nebo směřují na stejné věci. Jo, takže já myslím, že jsme to řekli, že Cashtosu i k tvé nějaké bitcoinové, kryptoměnové historii řekli víceméně všechno. A ještě něco, co bys chtěl na závěr třeba vzkázat nebo doplnit, Luboši? Ale ty to asi říkáš po každý. Pamatujte, že peníze nejsou všechno. Já to trošku zkonkretizuju, jako myslete na svoje zdraví a na svoji rodinu, vztahy, přátele, podobně fakt. Ať se netočíte jenom v těch penězích. Díky, Luboši, díky moc. My se uvidíme spolu v Miami, měj se krásně a těším se na tebe, dáme si pivko. Měj se, díky, ahoj. Mějte se, ahoj. Čau, čau. Tak, přátelé, všechno funguje, to je neskutečné. Já jsem tak hrozně rád, že ten stream dopadl nakonec dobře, že jsme to odvysílali, že se všechno po těch peripetích technických nakonec to povedlo a pojďme si ještě chvilku pokecat, sice už trošku asi budeme jako přetahovat. Každopádně díky moc za sledování, díky, že jste překonali těch prvních asi 15 nebo 20 minut, kdy jsem se tady hrabal v technice. Vydržte, já vám ještě zapnu nějakou muziku. Já tady to přepnu a nastavím tady filtr. Napište mi, jak se vám líbilo povídání. Mezitím, než já to tady zase všechno nastavím, doufám, že to bude fungovat. Tak. Jo, ještě jedna věc. Posledně jste si stěžovali zcela
právem, když jsem tady byl sám a povídali jsme si takhle, jak bývají ty úterní streamy bez hosta, že tam bylo moc muziky a máte pravdu, protože já jsem to tady zase samozřejmě zapomněl utáhnout, takže dneska by to mělo fungovat dobře, včetně toho pluginu, který teda to stahuje, když já mluvím, takže doufám ještě jednou zkontroluji, jestli všechno funguje, protože já už ničemu nevěřím. No, díky bohu snad je ze mě to prokletí už odešlo někam pryč, protože poslední dobou ty technické věci byly fakt jako šíleny. Já ještě jednou vám vysvětlím, co se dělo na začátku, jo? Já jsem měl všechno připravené, včetně sekundárního připojení přes telefon, kdyby jako něco vypadlo. A mně už se to jednou stalo s Pavlem Moravcem, takže já už jsem jako to už je třeba 2 roky zpátky. Takže jsem přesně věděl, co se děje, jo. To všechno funguje, všechno funguje tak, jak má, je to připravený na stream. Až když zmáčknete, že chcete jít go live, tak se to začne připojovat a vyskočí na vás tabulka, že máte starý ovladače od grafiky, protože pravda je, já je moc neaktualizuju, protože já hlavně obecně moc nic neaktualizuju, aby jako všechno jelo, jo. Ale udělal jsem samozřejmě tu chybu dneska odpoledne nebo včera, že na mě vyskočila nová verze OBSka. A to se děje jednou za měsíc a vždycky to mám, chci to mít aktuálně, aby to bylo všechno v pohodě. A právě jednou se to stalo i s tím Pavlem Moravcem, že potom vyskočila tady ta hláška, že to chce nový vláče od grafiky. Takže už jsem věděl, no, takže jsem šel, stál jsem grafiku, nainstaloval, jenže pak to udělá ještě takovou krásnou věc, že ve Windowsech, tak jak já mám těch 6 monitorů, tak ve Windowsech to přeháže pořadí těch monitorů a tady potom v tom Streamlabsu mně nefunguje to nastavení scén, protože mi tam najednou skáče prostě jiný monitor. A do toho všeho to ještě odpojilo zvukovku, nevím proč, protože ty monitory, co tady mám, mají v sobě reproduktory a přes ten HDMI signál se tam umí přenášet i zvuk a najednou mi začal hrát jeden ten monitor místo té zvukovky. A teď všechny, no prostě hrůza. Ale dal jsem to dohromady, chvilku to trvalo, uznávám. Já vím, že vypadám jak nekompetentní blázen, jako jo, který se s tím tady bije. Ale mně se fakt v poslední měsíc prostě domotalo úplně všechno dohromady. Ale teď už by mělo být všechno dobrý. Aktuální software, aktuální ovladače grafické karty, internet by měl být OK, včetně toho záložního. Mimochodem, psali jste mi, že jsem kolenovrt, že nejsem schopen si pořídit jako druhý připojení. Máte pravdu, jako musím říct, že jsem se nad tím zamyslel, že přece jenom když se nad tím jako zamyslíte, že mě to jako živí a moc děkuju za donate a že vlastně i tím třeba, že jsem nestreamoval, odpadne vám jeden stream, nepřijdou nějaký donaty, neobhájím já si před sebou další 500, že jo, prostě zvlášť, když to rozpočtete na 4 streamy, tak to vychází vlastně jako něco přes 100, 120 korun na jeden stream, no 125. Ale pak jsem si řekl, že to asi spíš vyřeším, takže si nechám navýšit v telefonu ten tarif na neomezený data, což mě na tu myšlenku přivedl Mates, CryptoMates na Twitteru. Mates, čau, zdravím tě a děkuju za tip, kde on šel do toho nejdražšího tarifu, kdy vlastně už jsou neomezený data, neomezená rychlost i neomezená jako velikost těch dat přenesených, jo, protože já tam nechám nějakých 15 giga. Takže do toho asi půjdu, protože pak se to dá řešit tak, že vlastně připojíte telefon a jedete přes telefon. Mimochodem, možná bych to chtěl úplně na konci toho streamu vyzkoušet, jestli to funguje nebo ne. Každopádně, díky za trpělivost, díky, že to chápete, díky, že chápete, že někdy jsou prostě technické problémy, ale dotáhli jsme to do konce, takže už se v tom přestaňme babrat, kicome, už podá něco záživného. Michale, děkuju. Michal poslal 1000 korun, to se musím podívat, jestli to zase neukazuje, nebo ten Patreon neukazuje nějaký blbosti. Každopádně, tak jako tak děkuju za podporu na Patreonu a já chci ještě poděkovat všem, kteří poslali donate dneska. Dívám se, že to začíná někde tady. M. Kasal, ne, to je Patreon zase, děkuju. Erik poslal před 2 hodinama na nový Reuter. Hele, ten vypadá, že je v pohodě. Všechny ty věci se ukázaly, že jsou mimo můj router. Vypadá to, že to bylo prostě posledně, jsem jako komunikoval s tím poskytovatelem a to byl skutečně DDoS útok, takže to se mě netýkalo naštěstí. Dneska teda jako jiný problémy, ale skutečně router to nebyl, to si myslím, že je v pohodě, ale i tak děkuju. Honza Šlapák poslal 9 korun přes super. Děkuju. Odvárka poslal klasickou svou postupku. Děkuju. A zdravím Kicome, píše Kanonym, poslal 500 přes Lightning, zdravím Kicome, díky za kvalitní tvorbu, posílám něco na pivko a doufám, že se potkáme v Miami.
Jo, tak to je super, že to píšeš. Já jsem rovnou chtěl říct, že pokud jste třeba někde na Floridě, ideálně v Miami, ale my pojedeme i prvních 5 dní nebo první 4 dny pojedeme po Floridě takovej malej road trip, napište mi. Na Discordu mě označte, nebo jak bychom to udělali. Ideálně pošlete mi e-mail, to je úplně nejlepší. Pokud žijete ve Spojených státech, nebo se chcete potkat někde v rámci Floridy, zkuste mi napsat, pokud budete přímo v Miami, tak je to úplně bez problému. Tam budu od 5. dubna večer do 10. kdy letím domů. Můžeme skočit v rámci konference nebo i mimo na brunch, oběd, večeři, whatever. Takže budu moc rád, když tam potkám nějaký svoje americký fanoušky, to se hned tak nevidí. Jeden už mi psal e-mail, že nás zve na stejky, takže ten je ale z Tampy a já nevím přesně, jestli my v té Tampě vůbec budem, ale to já pak mu dám vědět, až tam budem. Takže díky, každopádně díky za 500. Milda poslal, zdarec, chválím nový internet, jeden z prvních opravdu live streamů v 1080p, dříve se tomu moc na Zeland nechtělo a musel jsem sledovat ze záznamu. To by ale neměl být problém, to tam stačí, mělo by stačit dát přepnout a ono to možná akorát bude deal bufferovat, ale mělo by to jet jako v každém případě, ale tak možná je to tím lepším internetem, který teďka už teda snad stabilně funguje. Henry poslal jen tak, děkuju, $10, Roman Mayer poslal 5000 satoshi, dneska pozdě, ale přece, díky, no jestli jsi přišel později, tak tentokrát to úplně tolik nevadilo, protože prvních 20 minut tady byla tma. Robert Netolička poslal 100 a Zdeněk poslal 10 000 satoshi na výlet do USA. Děkuju. A Marian teďka ještě taky posílá 7686 satoshi. Díky přátelé za takovou podporu. Co já jsem vám to chtěl ještě sdělit? Ještě pár takových drobností, nebo řekněme zajímavostí, nebo nezajímavostí. Vydržte, já si to tady nachystám jenom chviličku. Takhle. Si to tady, dám tady F11 a tohle si zase přesunu zpátky, protože potřebuji na to vidět. Jinak nás je tady dneska, viděl jsem, že nás tady bylo kolem 1000, takže to je, myslím, pořád hodně fajn, ještě stále máte zájem mě sledovat, to je dobře. Budu na konferenci Bitcoin do firem, vidím, že tahle ta scéna funguje, tak to je super. Já jsem se bál, aby se to taky jako tady nerozhodilo právě po tom restartu a po všem. Bitcoin do firem, která bude 30. dubna v Praze, takže to není asi pro, řekněme, moje klasické fanoušky, tím myslím jako pro klasického retailového štosera, který bude teďka štosovat saty, třeba ze štosuj.cz. Každopádně tohle je spíš pro majitele firem, kteří mají nějakým způsobem zájem začlenit Bitcoin právě do svého podnikání. Proto Bitcoin do firem pro 50 majitelů firem, jednatelů, CEOs, CFOs, CIOs. Speciální konference pro firmy. Tady jsou přednášející Oldřich Dědek, člen bankovní rady ČNB, Pepa Tětek tam bude, Dušan Matuška, Radim Kozub, já tam budu, Alex Pilař tam bude, Lukáš Kovanda, Michal Hanych a Miroslav Vílek, který to pořádá. Takže přátelé, pokud vás to zajímá, pokud jste, řekněme, firemní zákazník, tak se můžete podívat na adresu bitcoindofirem.cz, nebo to stačí zřejmě googlit, a pokud použijete promokód KICOM10, myslím, že to tak je, že to je můj promokód, tak dostanete 10% slevu. Jsou tam různý vlastně druhy vstupenek, jednak nějaký jakože online, že si zaplatíte jenom online přístup, případně naživo. Je ta vstupenka samozřejmě tím, že je to taky jako firemní akce, tak je samozřejmě trošku dražší. Nicméně online 2000, jak říkám, není to, nebo je to primárně určený pro lidi s firem, jo? Takže není to klasická konference jako třeba CryptoByte, kde se potom spolu můžeme vidět v květnu. To je o týden později, to znamená tahle ta je 30. dubna. A CryptoByte je potom 7. května, takže pokud nejste firemní zákazník a jste běžný retailový plebák, tak se uvidíme o týden později v Liberci samozřejmě. Ještě jedna věc, já jsem chtěl tady ještě jednou zmínit CryptoObrazy.cz, když si najdete CryptoObrazy.cz, tak to je vlastně, on mi vlastně i psal, myslím, že se jmenuje Honza, pamatuju si to dobře, teď to je možná komolý jméno, omlouvám se, tady se podívám, jestli to v kontaktu a myslím si, že je to Honza Novotný, který maluje tyhle ty obrazy s kryptotematikou, takže kdyby vás to zajímalo a chtěli jste třeba něco anarchistického, tak samozřejmě on to pro vás namaluje, tohle vypadá fakt dobře.
Tohle vypadá... Zlorde, nenechal jsi to náhodou malovat ty? To vypadá jak tvoje profilovka. Nenechal si to namalovat náhodou z Lord Antiježíš. Takže kdyby vás cokoliv z toho zajímalo, nebo jste takový sebetrýznitel, že chcete doma sledovat logo XRP, napište vám samozřejmě namluvě, co budete chtít. Hele, ale ten anarchistický je fakt pěkný, že jo? Z Lorde, ten by si měl pořídit. Možná to maloval Urzovi. Tak, přátelé, dívám se, jestli tady mám ještě něco, co jsem vám chtěl říct. Vzhledem k tomu, že já v pátek letím v pátek ráno, vlastně v 8, tak už ve čtvrtek spím v Praze. A ještě ve čtvrtek mám v Praze jednu přednášku na VŠEM, to znamená VŠEM, to je soukromá vysoká škola, to je vysoká škola ekonomie a managementu, je to tak? VŠEM, nevíte? Já se podívám. Všem. Vysoká škola ekonomie a managementu, ano. Takže, tam mám ještě přednášku. Docela halus, jo. Dneska nevím, jestli se na nás ten týpek, který to tam se mnou domluvil, dívá nebo ne, ale já jsem málem udělal docela slušnej pruser, měl jsem štěstí v neštěstí. My jsme se domlouvali, jestli tam pojedu přednášet a já, že jo, jakože přijedu. A jsme si domluvili, on říká, kdy se ti to hodí a já jsem říkal, no hele, já nevím, jak to, my jsme to domlouvali už někdy na podzim. A já říkám, já nevím, jak to bude s koronou, leden, únor, blbý, pojďme to dát až někam v březnu, někam úplně, nějaký nejzaší termín mi zkus nadhodit. A on říká, tak co úplně jako poslední březen? A já říkám, tak jo, tak poslední březen. Dal jsem si to normálně do kalendáře, super, takže budu jako přednášet na všem, OK. Dal jsem si to tam a teď úplně jak dement jsem si začal plánovat tu cestu do té Ameriky, jo, jasně, tady konference je od toho, tak já poletím třeba prvního a vůbec mě nenapadlo se podívat, já jsem si říkal, v dubnu tam nic nemám. A normálně jsem si tam nasázel prostě tu letenku, ubytování, všechno a až pak jsem zjistil, že vlastně den před tím, než poletím, tam mám tu přednášku a říkám, aha, ale mi to stejně letí ráno 8.40, na letišti v takovém případě musíte být poměrně brzo, že jo, říká se, doporučuju se, tak 2 až 3 hodiny jsou podle mě overkill, 2 hodiny je docela dobrý, jako já jsem člověk, který je rád všude brzo, takže jako já tam rozhodně budu stepovat už někdy před 7 hodinou, když to letí 8.40, tak si myslím, že 6.40 už prostě budu prudit Martina Kuchaře, který spí se mnou v tom hotelu, teda jakože v jiném pokoji, jo, aby bylo jasno, ale my prostě letíme spolu a letí s náma právě i kluci z Anycoinu, takže já budu chtít být jako poměrně brzo. No, každopádně, takže já spím vlastně v Praze, ale tím pádem mi to vlastně tak pěkně všechno vyšlo, že jedu napřed si odpřednášet, to je myslím v 17.30, na té VŠEM všem, odpřednáším si to, pojedu na hotel, jenom se ubytuju, dám si večeři a ráno frčíme, jo, takže dobrý, takže to nakonec prostě krásně na sebe navazuje, já jsem vlastně úplně jako plánovací genius, aniž bych věděl, že to tak jako bylo. Takže tak, kampaň jsem vám ukázal, no chtěl jsem tady probrat ještě nějaké novinky, ale moc ani vlastně není co, jenom z těch věcí, co mě jako dneska fakt pobavilo, byl ten útok na Axie Infinity, což jsem tady samozřejmě hejtil a já mám vždycky, jako upřímně mám takovou tu škodolibou radost, jakože takový to já jsem vám to říkal, když jsem prostě říkal, že je to prostě otřesnej odpad a že to má nějaký svůj sidechain, na který nikdo nevidí, nebo nikdo neví, jak to tam přesně funguje, jo a teď samozřejmě se ukázalo, že Ronin vykradenej prostě 622 milionů. Úplně šílený, jo, takže Axie Infinity, no, co k tomu říct, jako buď to mohlo skončit, nejhorší na tom je, že ten trh to ani nereflektoval nějak a to spadlo třeba o 7%, jako ten token těch axíků, což nechápu, jo, to prostě je úplně šílený průser, no. Ta přednáška na všem, jestli je veřejná, nevím. Upřímně nevím, mrkněte na stránky, jestli to někde dohledáte a já upřímně říkám, že jsem se vůbec nedíval, jak to tam funguje. Zkuste to dohledat, fakt nevím, já se zkusím podívat. Všem přednáška, hosté všem, harmonogram osobnosti, dám tady harmonogram. Jo, jsem tady napsaný, Bitcoin zlato mileniálu, ale pokud jste viděli moje zlato mileniálu na Chaincampu, tak já jsem tuhle tu přednášku trošku refreshnul pro aktuální jako data, ale pokud jste ji viděli, tak to bude hodně podobná přednáška. A vlastně, já jsem tam toho poměnil docela hodně.
Hosté, Jakub Vejmla, Bitcoin Zlato Mileniálu, přihlašování ne. Přihlašování ne, to znamená to bez přihlášky, takže tam asi jako můžete. Asi jo. Osobnosti, záznamy, ale já nevím, jestli to není třeba jenom pro studenty všem, hele, fakt nevím. Zkuste tam třeba písnout nebo něco, nebo někam napsat, kdybyste tam fakt chtěli jít. Budu tam v 17.30, no. Fakt nevím. Měl jsem se zeptat, to je moje chyba. Měl jsem se zeptat, jestli tam můžou nějací moji fanoušíkovia, takže teď vám to fakt neřeknu. No a ještě samozřejmě, teď se ještě řeší ta věc, že ta banda v čele s tím Ripple co-founderem, s tím Chrisem Larsenem a Greenpeace chce jako změny v kódu Bitcoinu, aby přišel z Proof of Work na Proof of Stake, tak to je samozřejmě úplnej lol. To jako vůbec nebudu, to teď je kolem toho hodně řečí, jako jestli se jim povede jako zlomit tu komunitu, aby jako přišel Bitcoin na Proof of Stake, to je samozřejmě nesmysl a to se ani nestane a týpek, který on to chce podpořit 5 milionama dolarů jako tu kampaň, no tak propálí 5 milionů, to je úplně ze stolu tady ta otázka. Jo. Mimochodem omlouvám se, já jsem si tentokrát nepřipravil to na tmavým pozadí, já jsem si to zaškrtal tou žlutou a když to potom přepnete na ten noční mod, tak ta žlutá v tom vůbec není vidět a je to úplně, takže se omlouvám, že jsem vám teďka zase vypálil oči a proto to tam už dneska vracet nebudu ty články, ale já jenom, abyste se neděsili, že zase někdo chce útočit tímhletím způsobem na Bitcoin a chce tam, a chce ho převádět na Proof of Stake, co s tím, a z toho nic, za týden to nikdo nebude řešit a za měsíc ani nebudeme vědět, že se tahle ta věc stala, jo, takže to je fakt jako brutální lol. Přátelé, já už určitě nestínu vydat žádný video, protože zítra se víceméně budu už jenom balit a zjišťovat, co mi ještě chybí. Doufám, že mám všechno, ta byrokracie do Ameriky je trochu jako otravná, ESTA, tyhle ty věci, to už mám všechno vyplněný. Takže zítra se budu balit, ve čtvrtek ráno vstanu a opařím se čajem a rovnou si jedu udělat test na covid, protože do letadla do Ameriky musíte mít, i přesto, že jste očkovaní, tak ještě musíte mít jako negativní test, který nesmí být starší než jeden kalendářní den, takže v mém případě buď ve čtvrtek nebo v pátek ten test musí být vykonaný. Pokud to dobře dopadne, prostějovská nemocnice ty testy je schopná, když tam ráno člověk přijde, tak odpoledne už mu obvykle ten test přijde. Oni garantují 48 hodin, což je pro mě málo, já to potřebuju ten samej den, protože ráno prostě letím a potřebuju něco mít v ruce. Kdyby mi to tak prostějovská nemocnice náhodou nedodala, tak přímo na letišti se testuje. Tam je základní test za 200, ten antigenní, nicméně za 800 k tomu máte nějaký ten, když celkově ten balíčku za 800 máte i nějaký certifikát, se kterým teda můžete do letadla. Takže já nechápu, co je ten za 200, jo, nebo to já případně zjistím až na místě, ale on někdo říká, že to stojí jenom 200 a už jsem četl i informaci, že k tomu ale potom nemáte papír, ale v tom případě nechápu, k čemu ten test je, protože s papírem je to teda za 800 a vytisknutí za 150 korun. No, hele, já doufám, většinou to tak bylo, když jsem se byl tady testovat v Prostějově, že jsem ráno byl na testu, odpoledne mi přišla SMSka a dokonce se to aktualizovalo v té naší slavné tečce, kde byl normálně jako vedený jako aktivní PCR test negativní. Takže teď ještě, abych byl otestovaný negativně, nicméně cítím se v celku dobře. Sice já už mám vždycky, když takhle někam letím, tak mám už celku cestovní horečku. Rozumíte, ne, že by měl jakože fakt horečku, ale jsem takovej už nervózní a čím dál letím, tím dřív ta horečka přichází, takže mě už se samozřejmě zdálo, že jsem neodletěl, že mi jako něco chybělo, jo. Kdybych tady letěl někam jako do Itálie, tak jsem nervózní den předem, ale jak se letí někam takhle za oceán, tak já prostě řeším, jestli tohle jsem si vzal, karty do kamery, jestli mám prostě tu estu, jestli mám, teď jsem před dvěma měsícema jsem zjistil, že mám prošlej pás, bla. Ale tím jsem chtěl hlavně říct, ano, v pátek letím, to znamená video už nebude, já se s vámi tímto tedy loučím, teďka chvilku nějaký videa, žádné videa nebudou, nevím, v Americe se mi asi nepodaří nic moc natočit, nevím, tam na to prostě nebude moc prostor, protože my napřed cestujeme a pak budu chodit na tu konferenci, takže počítejte s tím, že první video zřejmě bude stream 12. to znamená za 14 dní, jestli to dobře říkám, stream v úterý 12. kdy vám zřejmě řeknu, že jsem se snad vrátil celý z Ameriky a jaký to bylo, takže to si potom tady povíme. No ale když už jsme v tom, nebo ještě, když už jste tady vydrželi, ještě vás tady 900,
pojďme si vyzkoušet na ostro přepojení mého streamu na mobilní data, jo? Já to tady vyzkouším, vydržte. Já musím udělat jednu věc. Já jsem to původně měl nachystaný tady na tomhletom monitoru, ale jak došlo k tomu restartu, tak už to tady nemám. Takže, přátelé, jdeme to otestovat. Co budeme dělat? Vysvětlím. Já teďka jdu normálně přes svůj optický připojení, respektive tady z nějaké lokální sítě. Já připojím telefon, nastavím ho v podstatě jako LTE modem, to je hned, a zakážu ten Ethernet, a jakože tu síťovou kartu, a budeme doufat, že nám to nevypadne. Kdyby to náhodou vypadlo, tak jsem vám chtěl říct, že mi bylo ctí dneska pro vás streamovat a pamatujte si, že peníze nejsou všechno, jo, aby tam byl ten konec. A nyní tedy pojďme přistoupit k velké operaci, kdy já napřed najdu kabel připojovací, teď připojím telefon. Tak, to jste možná i slyšeli. Mám připojený telefon, ze kterého se právě stal teda jako LTE modem, a já na něm ještě pro jistotu zakážu Wi-Fi, aby se nám nepřipojoval k Wi-Fi. Takže jedeme, teď ten telefon jede přes 5G. Teď má právě počítač obě dvě připojení. Přátelé, ještě jednou se tedy loučím v případě, kdyby to vypadlo. Já doufám, že to nevypadne. Teď teda dochází k velké invokaci, kdy zakážu Ethernet. Pozor. Jede to? No chvilku to vypadlo, že? Ale už mi to zase píše... Dobrý. Jedeme, ale nic moc. Ale mě to píše vynikající připojení. Špatná kvalita, jo? 360p. A jde vám to přepnout, nebo ne? Na lepší připojení. Protože mi to píše vynikající připojení. Já ještě si změřím, kolik mám upload přes ten telefon slavnej a... No radši ne, on by mi to zhodil ještě víc ten test. Ale download je 110 megabitů, přátelé. 1080p, jo? Stačí přepnout, přátelé. Údajně by mělo stačit přepnout na 1080p, ale seká se to, jo? Laguje to. Kvalita v pohodě, šlapem. No! Jako záloha asi dobrý, ale... V pohodě, jo, žádný legy, jo? Dobře. Mně nic neseká. Super, tak jo. Začili, já jsem chtěl vyzkoušet, jestli případně pro nějaké moje další streamy budeme schopni tohle to použít jako záložní připojení, protože mně přijde celku jako zbytečný mít domů jako dvě přípojky, když raději budu mít v telefonu neomezený data, rozumíte? A v případě nějakého výpadku vím, že budu schopen to takhle přepojit. Takže super, no. Takže, přátelé, jdeme přes iPhone. Celý stream se z Prostějova streamuje přes 5G připojení Vodafonu. Teď ještě budu muset jít a říct dým, ať mi to dají levněji, protože jsem samozřejmě striček skrblík a to nejvyšší připojení, to znamená neomezený data a neomezená rychlost, stojí 1200. A to už je takový, že z toho se mi úplně kroutí pejzy, no, takže... Ale ne, jako, rozumíte mi, než mít doma dvě přípojky, které nevyužiju, tak je lepší mít v telefonu komplet neomezený data a v případě nějakého takového výpadku to prostě jenom připojím. Takže, super přátelé, tak jsme to vyzkoušeli. Já se v pátek vydám do Spojených států, doufám, že budu mít negativní test, budu se na vás těšit, budu se snažit něco natočit, psali jste, zkusím nějaký vlog, já jsem říkal, že na to nejsem úplně dobrý, takže to vyzkoušíme to, jestli něco takového zvládnu natočit, bude to, neříkejme tomu vlog, říkejme tomu spíš taková jako reportáž, natočím i něco třeba případně z toho výletu po Floridě, pokud to klapne a mohlo by, tak pojedeme na Start Falconu, a jakože toho Elonovýho, SpaceX. My nevíme, jestli to poletí ten den, ještě to pořád není potvrzený, ale je dost možný, že ten den, co tam budem, tak bude startovat Falcon, takže to bych taky natočil, protože to hned tak člověk nemá možnost jako vidět takovou, takhle budu strašně rád, že takovou věc uvidím. Doufám, že to klapne. Když to neklapne, nic se neděje, na měsíc poletíme potom samozřejmě s Bitcoinem.
Díky, přátelé, díky za to, že jste tolerovali všechny ty technické problémy. Já se budu snažit to do příště všechno odladit, všechno si nainstaluju, přeinstaluju z ovladače. Internet máme vyřešený, aktuálně stále jedeme přes telefon. Já vám moc děkuju a pamatujte si, že peníze nejsou všechno. Čau.